Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Přeju hezký pátek, dokadadně zdravím zároveň všechny posluchače. Doufám, že vám neprší, protože meteorologové vyhrožovali, že v mnoha částech Čech se spustí lijáky, přívalové srážky a prudké bouřky, takže doufejme, že u vás neprší, tak aby vám třeba nevypadl internet, i když tento pořad budeme mít samozřejmě v záznamu, protože ho nahráváme. Ale zdravím vás všechny a ahoj VK, taky, vítej. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás všichni zdravím, všechny naše posluchače, všechny naše čtenáře, kteří už nás netrpělivě očekávají, takže se pustíme do prvního tématu. No, tak doufám, že si najdou čas na nás, protože asi zřejmě možná budou mnozí na dovolených, tak doufám, že nebudeme mluvit do prázdna. Tak pěkný večer. Pokud jste třeba v Církvici na Kutnohorsku nebo v Karviné nebo nějakých dalších lokalitách, destinacích, tak tam vznikají právě další problémy ohledně COVID-19, další ohniska v České republice. Druhá vlna už se chystá, už nám ji chystají, manažují, modelují pomalu, ale jistě. Pan Primula, očkovací látky se chystají, všechno prostě se chystá, takže těšte se. O tom budeme hovořit, já jenom předešlu v žádném případě, jenom si dopředu upozornit, kdyby náhodou někdo musel odejít od našeho vysílání. V žádném případě se nenechávejte očkovat těmi krevními testy. Proč, z jakého důvodu, o tom budeme mluvit za chvíli. A to je naprosto zásadní. To znamená, pokud jsou to ty stěrové testy, které se skoro ani asi nepoužívají v České republice, já nevím, jak to u vás je, ale ty krevní testy, kdy se píchá do prstu, o tom budeme hovořit. Takže, jak říkám, pustíme se do prvního tématu, aby jsme to nezdržovali. Ano, ano, o tom budeme přesně hovořit, protože se jedná o mezinárodní záležitost a lidé už se skupují proto, aby proti tomu mohutně protestovali, a to se třeba odehrává v Srbsku, protože v Srbsku vypukl státní převrat proti probruselské vládě, která chce znovu Srby zavřít do karantény. V Bělehradu se šíří informace, že vládou nakoupené testy úmyslně označují zdravé lidi za pozitivně nakažené a opozice obvinuje vládu, že je to úmysl na zákaz demonstrací. Demonstranti skandují proti budování 5G sítí, proti migraci a proti rozprašování COVID-19 z letadel. A právě šíření COVID-19 vzduchem potvrdila skupina vědců, kteří kritizují Světovou zdravotnickou organizaci WHO, že tento vektor přenosu viru přehlížela. V Srbsku proběhly volby 21. června, na první jarní den vyhrál tam se 60% opět Aleksandar Vučić, tak se opozice bohužel zmátořila s křížkem po funuse asi, že VK? No, tohle to si musíme, protože já jsem tomu měl rozepsaný článek už ze včerejška, ještě se nestačil ho vlastně jakoby vypilovat, tak ještě není publikovaný, bude publikovaný až večer dneska v pátek, takže ještě není, a tam já to právě rozebírám velice důkladně, takže já z toho část jako vyberu a teď to trochu okomentuju. Taková ochutnávka trošku. Taková ochutnávka. Mnoho lidí de facto se dívá na současného prezidenta v Srbsku, na Aleksandra Vučiće, jako na nějakou osobu, která de facto by měla mít národní ukotvení. To je samozřejmě brutální omyl, to je to samé, jako kdybyste říkali třeba o Tomiu Okamurovi, že to je etalon českého vlastenectví. Mnoho lidí by řeklo, ano, je to pravda, a mnoho lidí stejně tak by řeklo, to je největší chucpe, jaké může být. To znamená dvojznačné ukotvení. To je přesně to, ten typický model Aleksandra Vučiće. Kdo to je? Aleksandr Vučić byl pravou rukou Slobodana Miloševiče. V letech 1998 až 2000 v Miloševičově vládě byl ministrem pro informace, což byl status a úřad propagandy a cenzury v tehdejší Srbské republice. On byl pravou rukou Slobodana Miloševiče, byl to vlastenec, byl to radikál, který odporoval, označoval Spojené státy za nepřítele, za nepřátelskou organizaci, označoval NATO,
bombardování Srbska Bělehradu v roce 1999, jenom několik dní poté, co Česká republika vstoupila do NATO. Byl zakladatelem srbské radikální strany. A rudě vyslí. Tak, my se omlouváme, Martinu, mi tam zřejmě prosáklo nějaké video v souvislosti i se zvukem. Pardon, VK, pokračuj. To bylo asi zhlášení ze štábu. A prostě zkrátka, Alexander Vučić byl kádrem, skutečným vlasteneckým kádrem a pravou rukou Slobodana Miloševiče. Po zatčení, po volbách, a v roce 2000, potom 2001 na jaře byl Slobodan Miloševič zatčen, byl obviněn z volebních podvodů, ze kterých mu nebylo nic prokázáno, ale tehdejší v podstatě už, řekněme, skupina lidí i vlastně v čele s Vučićem de facto nechtěla pokračování vlády Slobodana Miloševiče. On byl potom zatčen znovu a byl odvezen do Hágu. To jistě víte. Potom v roce 2006 za záhadných okolností Slobodan Miloševič v Hágu zemřel. A právě Alexander Vučić de facto po pádu Slobodana Miloševiče se začal přeměňovat z onoho kádra, kterého bychom označili za vlastence, do dnešního po 20 letech naprosto kovaného neomarxisty a neoliberála. V roce 2008 on založil úplně novou politickou stranu, která se jmenovala stejně jako ta původní, ovšem uprostřed vyměnil jedno slovo. Místo Srbská radikální strana založil Srbskou progresivní stranu, to znamená pokrokovou. A to byla strana, která neměla s vlastenectvím a nemá dodnes s vlastenectvím vůbec nic společného. To je neoliberální, neomarxistická strana, která ale občas si stále ještě sáhne na tu vlasteneckou notičku. Občas někde něco vyskočí. Většinou se jedná o nějaké propagační jízdy, když Vučić třeba odjede do Moskvy a setká se s Vladimirem Putinem a podá se s ním ruku, takže aby uklidnil domácí tupé Srby. A protože samozřejmě ti jsou největší obětí těchto procesů, nicméně. Od roku 2008 celá vlastně jeho nová strana, to znamená Srbská progresivistická strana, se začala ukotvovat jako strana takzvané realpolitik. To znamená politika reality. To znamená, není možné pro ty lidi, tedy z jejich pohledu, není možné, aby Srbsko bylo v té pozici, v jaké by chtělo být, a tudíž se musí přizpůsobit. Není možné, aby Kosovo bylo součástí Srbska, protože to nedovolí Američané, musíme se tomu přizpůsobit. To je zrada. A přesně touhletou cestou zrady Alexander Vučić šel od roku 2008 a jde do dnešní doby. On se postupně sešel s Barackem Obamou, sešel se s Joeem Bidenem a především v posledních letech, v roce 2018, začal jednat s velmi zajímavou postavičkou. Ta postavička se jmenuje Alexander Soros. Je to syn George Soros. Já v tom článku, který vyjde dnes večer, tam popisuji některé procesy, které probíhají, ale právě Alexander Soros v roce 2018 přijel do Bělehradu, měl jednání s Alexandrem Vučićem jako s prezidentem Srbska, navrhl mu řešení takzvané kosovské otázky. Ta kosovská otázka by v podstatě měla být podle Alexandra Soroše vyřešená tím způsobem, jaký navrhl Barack Obama. Barack Obama vymyslel, že Mitrovica jako převážně srbské město v Kosovu nebo na Kosovu by bylo připojeno územně k Srbsku spolu s nejbližším okolím a za toto připojení k Srbsku by naopak Bělehrad na oplátku uznal samostatnost Kosova. To je samozřejmě zrada. To je zrada Srbů. A tím srbský prezident vyhlásil válku srbským vlastencům. Nicméně pozor,
pozor a ještě jednou pozor. V Srbsku v rámci konceptuálních procesů řízení dochází k tomu samému, jako v České republice, jako na Slovensku, jako tady v Německu, jako úplně ve všech zemích takzvané západní civilizace. Řízení na první prioritě. Vyrůstá nová generace. I v Srbsku vyrůstá nová generace. Ti všichni chtějí do Evropské unie a ti všichni chtějí členství v NATO. To je přesně to, co nabízí Vučičova strana, srbská progresivistická strana. To znamená, po 20 letech se z radikála, z vlastence, z pravé ruky Slobodana Miloševiče stal zrádce vlastenců. A přesto vyhrává volby. Má o podporu 60%, více než 60% podporu obyvatelstva. Proč? Protože už je jiná civilizace, je to nová generace, uběhlo 20 let od roku 2000. Vyrostli noví voliči, staří voliči zemřeli, změnily se teze, změnily se koncepty. To znamená, v dnešní době, v roce 2020, už je možné, že i pravá ruka největšího vlastence může prosazovat neomarxismus, může prosazovat neoliberalismus. Já tě jenom přeruším, já to hrozně nerad dělám, že ti do toho vstupuju, ale ještě bych chtěl připomenout další věc. My jsme totiž, já jsem měl na Svobodném vysílači rozhovor právě s Milanem Roháčem, to je Bosňák, on se velmi zajímá právě o srbskou otázku, bosenskou otázku a tak dále. A totiž tam je ještě jedna věc, co Aleksandar Vučić udělal, on totiž podepsal před rokem v roce 2019 smlouvu s Recepem Tayyipem Erdoganem v Turecku. A ta smlouva se týká samozřejmě výměny zbraňových systémů, na které si Srbsko jinak nemůže sáhnout. A výměnou za to v té smlouvě, mezinárodní smlouvě, se kterou on souhlasil, kterou podepsal i spolu s ministerstvem vnitra srbským v rámci té pokrokové strany, tak je možné, když se z Turecka utečou disidenti, které pronásleduje Erdoganův režim a ocitnou se v Srbsku, tak oni mají povinnost jednak je tedy zadržet Srbové a dokonce umožňují speciálním jednotkám z turecké policie na srbském území stíhat tyto turecké disidenty, které Erdoganův režim pronásleduje. A to právě on se k tomu upsal právě v rámci té smlouvy výměnou ze zbraňové systémy, kterému Turecko poskytlo. To znamená, že tam je ještě ta jedna linie, kdy Turecko samozřejmě si, jak si uzurpuje právo být hegemonem právě Balkánského poloostrova, a tu smlouvu on podepsal, Aleksandar Vučić. To znamená, že to je ještě další hnus a hnus a ještě jednou hnus, co vlastně on dělá a na čí strany vlastně on se přiklání. Tak to je jenom takové. To je zajímavá informace, rozhodně, která pouze dokresluje obraz, ale já tomu vždycky říkám jenom takové ty střípky, že jsou to jenom takové ty drobné, které vlastně potom, když se dají dohromady, tak vytvářejí nějaký komplexnější obraz. Ten hlavní obraz Aleksandra Vučiće je v tom, že kromě tedy toho, že několikrát se setkal s Alexandrem Sorosem a i s přímo se samotným Georgem Sorosem, který vlastně už je na tom zdravotně velmi špatně, mimochodem, tak předává všechny neziskové organizace svému synovi. To je další nová věc. Brzy jméno George Soros úplně zmizí. Dámy a pánové, místo něho nastupuje nový kádr. Ten, jaké začíná provádět věci, s kým se setkává, já teď o to právě píšu ten článek, tak to je něco neuvěřitelného. A proto, jestliže srbský prezident si zve přímo do své kanceláře a jedná z delegací Open Society přímo v Bělehradě, kteří mu radí, jak má vyřešit kosovskou otázku, se potom nemůžete divit, že ta samá vláda současné premiérky Ani Brnabič navrhuje přijímání migrantů a akceptaci tzv. Berlínských kvót. To znamená berlínského modelu přerozdělování migrantů. Na čemž spolupracuje Open Society v Srbsku, za což dokonce Aleksandr Soros Aleksandru Vučićovi prezidentovi poděkoval, že Open Society má výborné podmínky k provozování neziskových aktivit v rámci Open Society na území Srbska. Velice si to pochválil v tiskovém prohlášení. A rozumíte, to znamená, největší vlastenec v roce
2018, 2019 a 2020 se paktuje s Open Society George Sereše. Někdo by tomu řekl chucpe. Nikoliv. Není to chucpe. Není to chucpe kvůli tomu, že není dovoleno, aby gojským národům vládli gojové. Tohle to je ten hlavní, jak říkají Američani, misconception, nepochopení, omyl, který se neustále opakuje. Lidé, když jdou někoho volit, tak si myslí, volíme si nějakého spoluobčana, on bude rozhodovat v náš prospěch. Já to vysvětluju v tom článku. To je největší omyl a projev konceptuální slepoty. Nikdy, podle Talmudu, nikdy není dovoleno, aby národům gojů vládl goj. Není dovoleno. Z jakého důvodu, to by bylo na další diskuzi, ale všichni prezidenti, všichni premiéři, všichni povolaní, všichni, kteří rozhodují, jsou všichni pod čepcem nebo pod zástěru. Stejně tak Alexander Vučić v roce 2014 byl vjat vašem, měl jarmulku na hlavě a v jeruzalemském jad vašem, tedy v památníku holokaustu, se sám, bez jakýchkoliv pobočníků, úplně sám, s černou jarmulkou na hlavě, poklonil a slíbil slib Alachy. Kromě toho, co je velice pikantní, tak se nám podařilo zjistit, a to pouze dokresluje jakýsi zásadní obrázek, že Alexander Vučić je vysokostupňovým zednářem na 31. stupni zasvěcení Bělehradské velké lóže. Velká lóže Bělehrad. Grand Lodge Belgrade. Na 31. stupni. To znamená na tom skoro téměř nejvyšším stupni zasvěcení. Proto všichni tihleti zvolení politici, kteří se jakoby najednou někde naháčkují někde do nějakých vlasteneckých struktur, to znamená mají tu vlasteneckou notu, tak jedou nějaký ten vlastenecký etos, vlastenecký narrativ. To znamená, prosazují některé vlastenecké teze. Potom se něco stane a dostanou se na místo vedoucího, řídícího kádra. Najednou se něco stane. Najednou už neprosazuje vlastenecké teze, najednou jsou to teze obrácené o 180 stupňů do protisměru. A někdo by řekl, no, v Srbsku je to takové nějaké divné, tak v Srbsku asi, ale to přece funguje úplně všude. Takhle to funguje i v České republice. Takhle to funguje i ve všech procesech řízení, kdy před volbama vám strana slibuje vystupování z EU, vystupování z NATO, a po skončení voleb už to není vystupování z EU, je to reforma EU. A o vystupování z NATO už vůbec se raději ani nemluví a považuje se to za vyloučené nebo nedoporučované. Najednou, když přijdou volby po těch volbách hlavních, to znamená do komunálu přijdou volby, tak nejdou do čela hlavní kandidátky kojové. Ti, kteří makají, ti tupí, ti, kteří všechno udělají. Ne. Do čela jde vysokostupňový zednář, velmistr. A nebo jde tam někdo jiný, jde tam rotarián, který přijde do čela, tady vy ho dáte, tady ho dáte do čela. Už tam nemají nárok gojové, kteří to dole odpracují. Ne. Nemají nárok. Proto nemyslete si, že tohle je problém jenom Srbska, že na vlastenecké notě se dostávají do procesu řízení chazarští cápci, kteří v podstatě jedou pouze, jakoby se drží toho lana jako výtahu vlasteneckého, který je který takzvaně s nimi vyjede nahoru, na vlastenecké vlně, vynese je tam nahoru. Tohle to je problém, který i přes to obrovské vlastenectví, které je mezi Srby, je s tím stejným problémem, jako ve všech západních zemích, to znamená ve všech zemích, kde obyčejnému lidu, řekněme tomu, to je
běžné široké veřejnosti chybí právě to, čemu se říká konceptuální myšlení nebo konceptuální gramotnost. To znamená, jak poznat skutečného vlasteneckého politika. Já píšu vlastně v tom článku takové to doporučení, radu, jak poznat vlasteneckého politika. No, vlasteneckého politika poznáte tak, že všechny jeho kroky, které on činí, které on dělá, se projevují na zlepšení života obyčejných gojů. Pokud máte politika, o kterém můžete říct, že kroky, které udělal za svoji kariéru, že vedly ke zlepšení života obyčejných gojů, tak opravdu máte před sebou z největší pravděpodobností vlasteneckého národního kádra. Pokud někde takového máte. A tohle je velký problém třeba i pro americké patrioty. Protože oni, pokud by si řekli, nakolik se nám zlepšil život třeba ve Spojených státech po zvolení Donalda Trumpa, to znamená, kolik jsme třeba si zlepšili, nebo o kolik víc peněz dostáváme tam, kde pracujeme, nebo kolik se nám, já nevím, povedlo zlepšit životní situaci tady v tom městě, kde bydlíme, tak mnoho lidí řekne, že se vlastně nezměnilo vůbec nic a některé procesy se dokonce ještě zhoršily. Paradoxně, to není zásluhou daného kádra, není to zásluhou Donalda Trumpa, ale procesů, které tomu zlepšení nikdy nedovolí, nikdy nepovolí. A to vede k tomu, čemu se říká realpolitik. To znamená k prosazování politiky reálnosti, toho, co je reálně dosažitelné. To znamená přesně to, co zvolil po roce 2008 Aleksandr Vučić. Reálné je mít nějaké dobré vztahy s Evropskou unií a se Severoatlantickou aliancí, kdy my od nich něco dostaneme, nějaké všimné, nějaké prebendy, nějaké dotace, nějaké půjčky, nějaké úvěry, nějaký bezvízový styk, nějaké volné nákupy zbraní pro armádu a tak dále, aby jsme nečelili sankcím, to znamená realpolitik, a naproti tomu něčeho se budeme muset vzdát. A čeho? No, hlavních národoveckých vlasteneckých pilířů, jako je třeba Kosovo. Kompletně se vzdáme nároku na Kosovo. Dostaneme za to nějaké všimné v podobě Mitrovice a nejbližšího okolí, které nám zůstane, a zbytek už na věky bude samostatný. Realpolitik. To znamená zreálnění toho možného v rámci politiky. No a tohleto vlastenci nemůžou akceptovat. Ani v Srbsku. To znamená, z toho potom vyplývá to štěpení. To štěpení těch lidí, kteří z vlastenectví udělají tu sprostou realpolitik. Co vidíme třeba i u české SPD, která právě razí onu realpolitik. To znamená umění možného. Když to není možné, tak to neprosazujeme. Oni vědí, není možné vystoupit z NATO za současné situace, tak to vůbec neprosazujeme. Není možné vystoupit z EU, to je taky nemožné, by se to neprosadilo, ale to neprosazujeme, tak jsme zkusili prosadit reformu. No ono to zevnitř nejde. Takže taky realpolitik. Takže zůstane pouze u nějakých proklamací. Proklamace samozřejmě nic nestojí. Ale nejde o slova, nejde o proklamace. Protože proklamace nic neznamenají. Co rozhoduje, je práce toho politika. Jestli to, co ten politik dělá, to znamená, jak hlasuje třeba v tom poslaneckém sněmu, v tom parlamentu, jak hlasuje pro jednotlivé zákony, tam se ukáže, jak pracuje pro národní zájmy. A vy se potom zděsíte a zjistíte, že ta strana, která by měla být vlastenecká a nikoli v realpolitik, tak ona hlasuje pro podporu Izraele jednomysl. Pro podporu okupací a pro podporu anexí Izraelu. Naprosto nepochopitelné. Hlasuje pro zbraňový zákon, který zakazuje domobrany, činnost domobrany. Zrovna ve chvíli, když ve Spojených státech Antifa vyzývá k rozpuštění policie a lidé v ulicích se bojí
a nemohou se domoci žádné ochrany, protože policie nepřijede, když jsou tam rabování a přestřelky, protože policie byly v daném okrsku rozpuštěny. Na příkaz radnic, kterou vedou demokraté. V té chvíli přichází na řadu obrana pouze vlastní silou, to znamená a řekněme skupina samoobraných systémů, to znamená takzvaných domobran, a jedině tak se mu mohou chránit. Jenže vidíte, že v České republice to možné není. Ve chvíli, kdy dojde ke zhroucení bezpečnosti v České republice, zákon zakáže domobranu. Zakazuje ji tak jako tak. To znamená, oni to dělají schválně tak, aby lidé se nemohli bránit, aby se nemohli sdružovat v obranných spolcích se zbraní v ruce. Oni vám dovolují pouze to, že vy se můžete scházet na střelnici. To znamená na střelnicích, na sportovištích, tam v těch klubech. Ale nemůžete s tou zbraní chodit po ulici a vykonávat obranou a ochranou činnost. Nemůžete chodit po lesích a po státních hranicích a suplovat práci pohraničních útvarů nebo pohraniční policie. A přímo ten zákon zakazuje pod strašnými tučnými pokutami. Takže někdo, víte, kdyby nebyly ve světě příklady, tak by někdo řekl, domobrany nejsou potřeba, proč řešíte domobrany, je tady přece policie, jaký to má smysl se tím zabývat. Ale vidíte, podívejte se do Spojených států. Tam máte příklad. Hořící ulice a radnice samovolně a úmyslně rozpouštějí policejní okrsky. Lidé nemají obranu, volají policii, nikdo nepřijede. Zbývá jim jedině domobran. Jenže rozdíl je v tom, že v Americe domobranu mít můžou. Mají to dokonce ukotvené v ústavě, v druhém dodatku. Američané mají právo držet zbraně a vytvářet militarizované útvary, takzvané milice. No, v české ústavě nic takového není. A jestli pak nějaká strana navrhne, aby to tam bylo? Že by byl nějaký nápad. Jak by mohli, když s Hamáčkem dělají přesný opak? To znamená, jakým způsobem ještě stížit těm lidem tu domobranu. To znamená, víte, zadupete, zatlučete a nikdo vám nepřijede na pomoc. To je skutečná pravda o fungování, řekněme, těch běžných, typických policejních sborů. Víte, kde je nejlepší příklad? Ve Francii. Ve Francii tam zkrátka zadupete více do země, dup, a policie uteče. Protože nejsou vycvičení na boj v ulici, na takzvaný urban warfare, na rozdíl třeba od americké policie, která je silně militarizovaná, která má dlouhodobý výcvik i paramilitární, takže dokáže vlastně vést i de facto paramilitární operace v ulicích proti, řekněme, ozbrojeným skupinám. Takže to je něco úplně jiného, ale tohle to neplatí o, řekněme, policejních systémech v Evropě. Vůbec ne. To znamená, podívejte se do těch francouzských get, to znamená ve Francii ta černošská, arabská, alžírská geta v Lyonu, Marseille, v dalších městech, to jsou takzvané no-go zóny, kam vůbec policie nejezdí, protože je to o život. No a politika de facto je nastavená tak, že v dnešní době vy vlastně se rozhodnete, že budete hlasovat teda pro nějakou národní stranu, nějakou vlasteneckou stranu, a ona se dostane do moci, nebo dostane se do parlamentu, dostane se do řekněme, k procesům řízení k nějakým, nejprve třeba legislativním v rámci parlamentu. A najednou zjistíte, že ona najednou se začíná měnit. Najednou už ty kandidátky vypadají jinak. Největšího vlastence, který má největší podporu voličů SPD, dámy a pánové, to největší chucpe, to macaté, vypasené chucpe, které opravdu vstoupí do dějin. Ten největší, který tam měl největší podporu, všichni to věděli.
pan generál Hynek Blaško. Oni ho šoupli na 8. místo. A na první místo dali pana Hrnčíře. Pane Davida, pozor. Teda pana Davida. Pana Davida. Hned byl na dvojce. Jo, na dvojce. Na dvojce. Takže dali pana Davida. A kdo byl pan David? No tak samozřejmě bývalý politik ČSSD, dokonce ministr za ČSSD. Dámy a pánové, chápete? Rozumíte tomu? Dochází vám to, k čemu došlo při těch volbách do toho Evropského parlamentu? Mnoha lidem to stále nedochází. Oni na to koukají s takovým tím výjevem vyvalené oči, otevřená ústa, nepřítomný výraz. A když jim něco chcete vysvětlit, tak oni řeknou třeba nás to nezajímá a my věříme a tak dále. To znamená, že to je, ano, to je takové to napůl jako církevní partajnictví, jak já tomu říkám, nebo náboženské partajnictví, to znamená, my se kloníme té modle tomu mesiášovi a skládáme mu ty dary a to znamená, on je naše modla, on je náš svatý a hlava pomazaná a tohleto. To jsou samozřejmě takové ty pozice těch, jak se říká tedy, kognitivních disonátorů, aby jsme tak řekli, asi kognitivní disonance. Znamená lidé, kteří si odmítají přiznat realitu. Ale pravda je taková, že bez té podpory z třetí strany a bez té zaplacené kampaně a té reklamy, že by prostě pan Hynek Blaško to neudělal, ten poslanecký mandát. To by neudělal, pokud by tam prostě nebyla ta podpora od těch obyčejných lidí, od těch gojů, už to tak řeknu, ze zdola, tak by to neudělal. Ne. Dostali by se tam jednička a dvojka a tím by to bylo dané. No a znovu, teď někdo třeba si řekne, že přece v každé nějaké straně, která pracuje a v ní jsou lidé, a ti lidé pomáhají tu stranu realizovat, a to znamená posunovat ji nahoru, tak přece mají nějaké zásluhy. Je tam nějaký kariérní systém, to znamená, ty toho uděláš nejvíc, ty tady to oběháš nejvíc, ty máš nejlepší výsledek z voleb a tady to, tak my tě posuneme potom nahoru na kandidátku, ty to máš nejlepší a tak dále a tak dále. Jenže ono to takhle nefunguje. To je v podstatě tak, že ti lidé, kteří de facto dělají tu stranu, tak jejich úkolem je pouze nahnat ty voliče, pouze ty goje sehnat k volbám, pouze nahnat, udělat tu reklamu na ulici, aby tu stranu volilo co nejvíce gojů. Jakmile jsou lístky vrženy do spalovacích uren, tak nebo do volebních uren, ale stejné, tak v tom okamžiku úloha gojského národa končí. Potom veškerou moc přebírají zákulisní procesy. Zákulisní procesy řízení. To znamená, najednou, když se sestavuje kandidátka, už tam nejsou ti, kteří tam by měli být. To znamená, ti, kteří to oddělali a takzvaně odmakali nejvíc. Ne, dávají se tam různí rotariáni, různí velmistři, různí nasazení, různí dosazení a tak dále, a tak dále. Co to potom má za následek? No tak velké zklamání u těch lidí samozřejmě, ale především odcizení těch lidí od té vlastní strany. Odcizení. Ta strana se pomalu odcizuje těm vlasteneckým tezím. Ve chvíli, kdy strana, která je postavená na vlastencích, tedy minimálně v tom říjnu 2017, u těch voleb, potom to je trošku jiná historie, ale jestliže je založená na vlastencích, jak je možné, že dvakrát po sobě, na podzim 2019 a teď na jaře 2020, ta strana jednomyslně hlasuje třeba pro podporu Izraele, který provádí anexe cizích území. Přesně jako přes kopírák bylo obsazení Sudet v 38. roce. A bez mrknutí oka ani jeden jediný kádr z té strany nehlasuje proti. Ani jeden jediný. Co to je?
To nemá naprosto nic společného s vlastenectví. To je chucpe, to je nehorázná drzost, co si dovolí ti poslanci, kteří se zaštítili vlasteneckými hlasy. To je neuvěřitelné. Víte, kdyby to bylo v Srbsku, tak už jsou demonstrace. To už by hořely ohně, to už by byl oheň na střeše, ale chápete? I v tom Srbsku platí, že i ti největší vlastenci, kteří tam jsou, tak jim to trvá strašně dlouho, než jim dojde, what the fuck is going on? To znamená, co se to do prdele děje? Trvá jim to 20 let to pochopit. A proč? Protože chybí konceptuální gramotnost. To znamená schopnost vidět za roh. Nebo schopnost vidět o pár tahů na mocenské šachovnici dopředu. Už v roce 2001, když skončil Miloševič, byly výroky, byly setkání Vučiče s velmi divnými lidmi. S velmi divnými. Schůzka s Billem Clintonem. To znamená velmi signály, které jsou natolik alarmující, natolik šokující, že prostě někoho to má de facto nějakým způsobem jakoby cinknout, trnknout nebo vrazit prostě do tváře prostě nějakou tu realitu, nějaké to světlo, ale to se týká jenom strašně malého objemu lidí, protože většina lidí to vůbec nezaregistruje a ten proces toho přerodu, toho vlastence do neoliberála je na té dlouhodobé bázi tak pomalý a tak salámově řešený, že většina lidí to takzvaně vyhnije. No a po 20 letech vyroste úplně nová generace. Nová generace, která už nemá to vlastenectví, která chce být raději součástí EU, než se někde válčit a bojovat za nějaké Kosovo. Raději chtějí být v NATO, než někde čelit, aby stát čelil nějakým sankcím a aby třeba, nevím, v zemi třeba nefungovaly, já nevím, McDonaldy nebo nějaké jiné sankce ze západu. To znamená, u těch mladých lidí už je to úplně jinak. Tam se nedá to vlastenectví očekávat. No a jak by se mohlo dát očekávat, když George Soros vyslal svého syna do Srbska a Alexander Soros si pochvaluje, jak úspěšně pracuje Open Society v Srbsku, kde spolupracuje s ministerstvem školství na zlepšení učebních osnov srbských škol. To znamená, ti dobytkové dělají to samé, co dělají v České republice a co dělají na Slovensku a ve všech tzv. Postkomunistických státech po roce 89. Úplně to samé. Teď začínají dělat, no, začali už vlastně po nástupu Vučiče, když byl premiérem. Takže už pěkných pár let. No a výsledkem potom je, že přeteče určitá trpělivost, určitá kapka. Teď se můžeme dohadovat, jestli ta poslední kapka je tím, že vláda Anny Brnabič se v podstatě jako rozhodla, že zavede povinné očkování nejenom dětí, protože povinné očkování dětí bylo v Srbsku na základě návrhu tedy Alexandra Vučiče zavedeno v roce 2015 povinné očkování dětí, ale teď oni v souvislosti s koronavirovou krizí to chtějí zavést na celé obyvatelstvo. To znamená, jaký způsob má být implementován. V Srbsku má být implementován způsob, že hlavní hygienická správa, hlavní hygienik určí, která vakcína je povinně nebo která by měla být povinně očkovatelná kvůli ochraně populace. To by rozhodoval hlavní hygienik. A teď jedno, jestli by to byl ministr zdravotnictví Srbska nebo hlavní hygienik ve smyslu státní správy, takže by rozhodl a to očkování by bylo povinné. A odkud to přišlo? No, to zaznělo na loňské schůzce v Bělehradě, kde toto navrhl Alexander Soros právě Vučičovi na schůzce.
Chápete. Takže Alexander Séreš, syn George Séreše, rozhoduje, jestli očkování v Srbsku bude povinné nebo bude dobrovolné. No, dobrodoš. Tím je to dané. A někdo si pořád myslí, že vlastenectví je věc, se kterou se člověk rodí. Ne. Vlastenectví je součástí výchovy v rodině, to znamená, tam se rodí to vlastenectví. Tam vzniká. Nedá se nakoupit, nedá se někde natřít, namalovat, obléct si vlastenectví. Nedá se nakreslit, nedá se vymodelovat. To prostě není možné. A ti politici, kteří se oblékají do toho vlastenectví a kteří se takzvaně zaštiťují vlastenectvím, tak to je pouze taková ta maska, protože ta velice rychle spadne. To znamená, velice rychle se odkopu. Potom to vidíte, když oni se dostanou k moci. Kdy, proč, z jakého důvodu? No, oni už nepotřebují podporu těch gojů. Oni se dostanou k té moci a už nepotřebují tu jejich podporu. Tu originální, tu původní. Proč, z jakého důvodu? No, protože v té společnosti platí právě ten proces vývoje společnosti na první prioritě. Za ty 4 roky vyroste nová generace. To znamená každý rok zhruba 170 tisíc nových mladých voličů v České republice. To znamená 4x 170 tisíc přes 500 000. A když se jim podaří udělat trochu více liberální a neoliberální politiku, více proevropskou, ne takovou tu ostře proti, ale lehce pro, ať už jsou to různé vnitřní reformy nebo různé deformy a tak dále, tak to přitáhne část voličů. Část voličů, která je ochotná, kterou to osloví. To znamená překročení onoho takzvaného 5% Rubikonu je většinou otázkou toho, jestli jsou tam kádři, kteří dokážou tu skupinu těch gojů takzvaně přitáhnout. O tom rozhodují do značné míry peníze a PR, tedy promotion. A ve chvíli, kdy tam ty peníze jsou, tak ta strana ten výsledek udělá bez problému, protože to je zaručené, to je zajištěné. U těch vlasteneckých stran, tam je to ale trochu komplikovanější. Ty vlastenecké strany fungují do značné míry jakoby nekoordinovaný a neřízený subjekt, což se potvrdilo při zvolení pana generála Hynka Blaška. Navzdory původnímu plánu, kdy měli být zvoleni jiní poslanci, tak on byl prohlasován na první místo. To nebylo součástí plánu, samozřejmě. Takže tam se ukázalo, že gojové de facto naruší systém, plán řízení politické strany. A k čemu došlo? Co se najednou objevilo? Najednou pan generál Blaško si stěžuje na Facebooku, že se šíří informace, že nemají sdílet jeho názory na svých facebookových profilech. Aby poslanci SPD nezdíleli názory pana Blaška na svých profilech, že ta informace jde a nepozvali ho na 5leté výročí založení strany. To znamená, proč a z jakého důvodu? Ty zase někdo se ptá, z jakého důvodu? No protože, dámy a pánové, on není jejich. On není podryta. On není podsvata. On není členem žádné lóže. On nebyl v Jad Vašem. On není jejich. Chápete? Z toho důvodu. Já vím, že tohleto mnoha lidem dojde, ale mnoha lidem to zároveň nedojde a nedochází. To je ten důvod. Oni nebudou zvát někoho, kdo není jejich. To znamená, nejsi náš. A proto proces eliminace. Ti tupí gojové si dovolili se vzepřít vůči námi dané kandidátce. Pan David, pan Hrnčíř a další, oni si dovolili se vzepřít našemu určení. A dosadili si tam tohodle. Chápete?
tyhle ty procesy za normální okolností nikdy nenastanou. Nikdy nenastanou. Tohle to většinou jsou důsledky chyb v procesech řízení. A oni k ním dochází neustále. Chyba v procesech řízení. Oni podcenili Blažka, oni kdyby chtěli, aby neměli problémy, vůbec by ho na kandidátku nedali, oni si to udělali sami, chyby v procesech řízení probíhají neustále všude, i v lepších rodinách, i v jiných zemích, to je, to, o tom bychom mohli mluvit velmi dlouho, to znamená, podcenili ho, ale já vám garantuju, po druhé, už se to nikdy nestane. Nikdy. Protože u těch nových stran ty chyby zkrátka vznikají, protože tam ještě nejsou ty zkušenosti, to znamená, dovolí tam dát někoho zástupce těch gojů. To znamená někdo, kdo není pod rytem, není pod svatavou. Nedělá biznis s Izraelem a s vínem. To znamená, není zainteresovaný. No, jenže, aby vlastenci a lidé skutečně se pokusili, nebo aby měli vůbec šanci se někde v něčem orientovat, tak nejprve musí získat právě tuto konceptuální gramotnost. To znamená uvědomit si, že není dovoleno, není připuštěno, aby procesem řízení nad gojským národem se dostal goj. To prostě není dovoleno. Bylo by to dovoleno pouze v případě, že takový goj by přijal halachu, anebo přijal by svatavu. Tedy buď by tedy byl kádrem takzvaně tedy halachistů, anebo by byl kádrem sionistů. Jedno nebo druhé. Ale dokud se nepokloní před Jan Vašem nebo před Zdinářem, dokud nepřijme nějaký rit, pokud nemá zástěru, není členem lóže, tak není mu dovoleno, aby se ujal moc, aby skutečně disponoval nějakou moci. Není mu to dovoleno. A víte, tady dívat se na, jako na některé, já nevím, politiky, kteří mají třeba dobré názory, přijdou k moci, dostanou se k něčemu, tak jsou jenom dvě možnosti, co můžou dělat. Jenom dvě možnosti. Buď u nich pozorujete, že i hned po nástupu k moci se začínají diametrálně odlišovat, odchylovat od předvolebních slibů, ale způsobem, až vám přechází zrak. A nebo druhá možnost, která se stává v daleko menším počtě případů, velmi, velmi unikátně málo počtech případů, ten politik rezignuje, odejde z politiky dobrovolně, nebo dokonce se mu stane nehoda. Třeba jako se stala Kennedy. Jedno nebo druhé. To znamená, buď tedy, když chceš vládnout a mít moc nad národem gojů, buď tedy budeš pod rytem, budeš tedy takzvaně tedy pod čepcem nebo pod jarmulkou, budeš poslouchat, anebo nemůžeš být tím vůdcem. Nemůžeš. Buď odejdeš dobrovolně a řekneš, že to z rodinných důvodů, nebo z nějakých jiných důvodů, nebo ze zdravotních, nebo Bůh ví z jakých, anebo my tě odstraní. Proto se nemůžete divit, že ve všech procesech řízení, to znamená, ať už jsou to ty lokální, nebo jsou to ty globální, tam je to dokonce úplně vyloučené, ale u těch lokálních procesů, že k moci se vždycky dostanou pouze ti, kteří buď tedy se kloní před Jan Vašem, to znamená před otázkami, řekněme takzvaného, nebo můžeme říkat halachy ochrany Izraele, anebo jsou to naopak globalčici, kteří se kloní domů sil, globalizaci, homosexualismu, LGBT. Anna Brnabič je samozřejmě herečkou, která je homosexuálka, která se k tomu přiznala, která je aktivistkou LGBT, bývalou spolupracovnící americké neziskovky USAID. To mám právě v tom novém článku, který publikuju dnes večer. Takže chápete, tím je to dané,
ona je premiérkou Vučičovy strany, progresivistické strany, a on se obklopil globalčiky Vučič. Těmi největšími neomarxisty. Brnabič je neomarxistka jako řemen. A někdo bude říkat, že Srbové nějakým způsobem, že jako odporují procesům. No ano, ta menšina, ta jejich menšina, která hlasovala teď proti progresivistický straně v těch volbách. Oni měli 60%, ten zbytek tam někde jsou ti vlastenci. A proč? Z jakého důvodu? No zase jsme u toho, několikrát jsme to na našem rádiu tady Vítku říkali. Kolik je vlastenců? Několikrát jsme to propočítávali. No, těch vlastenců, těch skutečných, kteří mají nějakou tu, řekněme, takovou tu pronárodní notu, tu notičku mají, těch je zhruba 30%. Ale těch, kteří chodí k volbám, z těch 30% je zhruba polovina. 15%. A těch 15%, kteří chodí k volbám, tak většina se jich shodne na nějaké velké straně, která se dostane do toho parlamentu. To znamená, dostane těch 10% a ten zbytek si rozdělí ty hlasy mezi sebe ostatní národovecké strany. Přesně tak to dopadlo v České republice ve volbách 2017. Přesně takhle. A takhle je to i v Srbsku. I v Srbsku po posledních volbách bylo 30% lidí, kteří hlasovali proti Vučičově SPS. A to byli ti, kteří šli k volbám. Byly tam i tam spousta stran, které mají ještě více pro evropské ukotvování. Ale zkrátka zase i v tom Srbsku platí, že tam je maximálně 15% skutečných voličů, skutečných vlastenců, kteří jdou k volbám. A to nestačí na to, aby v tom to penzum těch politických stran, které tam je, aby oni vyhrávali volby, aby měli vliv na procesy řízení lokálního národního řízení. Vidíte? Proto znovu ta realpolitik spočívá v tom, že někdo, kdo jakoby disponuje těmi hlasy těch vlastenců, tak ho nepoužije tomu, aby se dostal k moci a potom začne razit neoliberalismus, neomarxismus. Rozdíl je, jak rychle to bude dělat. Pokud to bude dělat pomalu, tak mu to bude trvat 20 let. Jako Vučičo. Někdo si ani neuplivne a pomalu to dokáže za jedno volební období. Vys různí zednáři, vys různí rotariáni, vys rozpady klubů SPD v regionech, vys hlasování pro podporu Izraele, vys hlasování s Hamáčkem pro zákazy domobrán. V rámci jednoho volebního období to dokážou takzvaně sfouknout z jedné vody na čistou. To je český specifický prostor. To je přesně. Co trvá v Srbsku 20 let, v Česku jde za jedno volební období. A proto je naprosto jasné, že to hlavní je, aby lidé příště ještě někdy jako házení hrachu na zeď, ale příště, až půjdou lidé k volbám, tak aby měli základy konceptuální gramotnosti, aby se dívali na to, když někoho volí, kdo za ním stojí, jakou má historii a jestli tedy ten, kdo usiluje o nějakou, řekněme, podporu, tak jestli je obklopen zdravými lidmi. Protože i když řeknete, já o tom politikovi nic nevím, když tohle to řeknete, na to máte právo. Jistě, on nikdy třeba nebyl v politice, řeknete. Jenže dokážete posoudit ty lidi, kteří okolo něho jsou nasáčkovaní. To znamená, jakými lidmi se ten kandidát obklopí, taková politika bude po volbách. To znamená, že nemůžete se divit, pokud máte někde nějaké vlastenecké kotvy, to znamená nějaké mesiáše a oni mají vedle sebe miliardáře a oni mají vedle sebe
různé rotariány a mají různé zednáře, tak se potom nemůžete divit, že po volbách se najednou rotariáni a zednáři dostávají na kandidátky v krajích a na kandidátky v jednotlivých volbách. Potom se nemůžete divit, že ti největší národní vlastenci jsou ve volbách do Europarlamentu až na 8. místě. To znamená, určitě platí, že na alternativě bychom měli neustále vlastně budovat toho konceptuální gramotnost. To znamená schopnost lidí vidět za roh, respektive aspoň na pár tahů dopředu. Pokud tohleto se nám povede, tak myslím, že bude líp, kdybych měl použít tady ten výraz Andreje Babiše, ale opravdu, protože hlavně tady to konceptuální vzdělání, konceptuální gramotnost je takovou tou záchranou brzdou národa. Čím více lidí bude chápat procesy, čím více lidí bude chápat, co se pro Boha okolo nás děje, co se děje s lidmi, o kterých jsme si mysleli, že budou podporovat vlasteneckou kotvu, tak o to lepší bude budoucnost národa. Bohužel, jak říkám, je to spousta práce, uteče spousta vody, než se podaří vytvořit dostatečný počet takovýchto lidí, kteří se nenechají utáhnout na globalistickou a neomarxistickou nudli skrze vlasteneckou pláštěň. Takže já bych to takhle uzavřel. Máme 2020. Dáme si asi nestandardně nějakou přestávku, Vítku, asi tak 8 minut. A potom bychom to dojeli do konce hodiny dalším tématem. Dobře, podíváme se na Českou republiku a další záležitosti. Uvidíme, co stihneme, co nestihneme. Takže Martine, dáme si dvě písničky. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Ruská FSB zadržela poradce šéfa kosmické agentury Roskosmos, který vynášel informace českým psíkům amerických tajných služeb. Podle zdrojů z FSB mělo jít o agenty českého vojenského zpravodajství, kteří jako psíci vytěžené informace od Ivana Safronova okamžitě aportovali americkému přidělenci CIA při NATO v Bruselu. Ruská FSB sledovala Safronova už od roku 2017, kdy měl českému vojenskému zpravodajství postoupit první balík informací o dodávkách ruských zbraní a PVO systémů do Afriky a na Blízký východ. FSB sledovala špionův kariérní postup až do Roskosmosu a čekala na jeho příhodné zahájení. A to nastalo po vyhoštění dvou ruských diplomatů z Prahy v kauze spackané protiruské provokace s Ricinem. Takže ta situace VK ohledně Ricinové aféry má docela zajímavou dohru, že? No samozřejmě, že má zajímavou dohru, ale důležité je, že se prostě ukazuje, že ten křik o tom, jak prostě Rusové neustále mají spoustu agentů všude, tak nakonec to vyleze jenom to, že jsou to naopak čeští špioni, kteří mají rozházené a rozvětvené své zpravodajské sítě v Ruské federaci. Tohleto. Co se týče Safronova, tak Safronov, bývalý redaktor listu Vědomosti, ještě předtím Komersantu, byl vyhozen kvůli tomu, že naletěl na nějaké dezinformace o místní politické špičce, političce v Kremlu, myslím zástupkyně jednoho z regionů, tak oni napsali nějaký článek Komersantu, se ukázalo, že to je prostě vycucané z prstu. To byla taková ta kauza. Takže za to byl vyhozený, skončil v listu Vědomosti. No a co se stalo? V květnu tohoto roku, v polovině května, povýšil velmi výrazně a stal se poradcem šéfa ruské kosmické a raketové agentury Roskosmos Rogozina. To znamená, povýšil velmi významně. No a tajná služba, že od něho dostávala tedy česká tajná služba od roku 2017 informace o dodávkách ruských zbraní na Blízký východ a do Afriky. Ale znovu, to je takový
prostě informace a informace. Tyhle ty informace, které novináři jako dostávají a v Rusku mají, tak to jsou informace, které vlastně nepodléhají úplně tak tomu nejvyššímu stupni utajení. To znamená, to si může zjistit de facto kde kdo a nemusí to zrovna být špionáž, ale tam šlo o něco trochu jiného, protože Safronov měl udat, nebo měl tedy předat i informace onoho skutečně už utajovaného charakteru. A to byly především věci, které se týkají jednotlivých osob, adres a jednotlivých překladišť a míst dodávek a nakládek. To znamená věci, které už podléhají i podle ruských zákonů utajení a kromě toho tedy měl předat i seznamy nákladových listů a dokonce i některé technické parametry a technické dokumenty. A toto mělo předat tedy českým zpravodajcům. Ale co je zajímavé, obhájce Safronová řekl ruským médiím, že tedy podle zjištění FSB, podle jejich tedy rozvědné činnosti, ty věci, ty nazbírané informace, vůbec nekončili v Praze na vojenském zpravodajství v nějaké sekci nějakého rozpracování. Ale hned začerstva byly odeslány a respektive byly předány do Bruselu v Severoatlantické alianci vojenskému přidělenci CIA. To znamená, že české zpravodajské služby tedy podle FSB udělali jenom jednu jedinou věc a takzvané zpravodajské rozpracování v úkolu pro cizí zpravodajskou službu. To znamená plnění domácích úkolů. Se tomu říkalo před rokem 89. Něco podobného dělala STB první zpráva. SNB to dělala pro KGB, tak to bylo takzvané rozpracování úkolů v cizině, úkolů v zahraničí. Takže plnění domácích úkolů. No a vidíte, a nezměnilo se vůbec nic. České tajné služby tedy už neplní domácí úkoly pro KGB a teď je to obráceně. Plní domácí úkoly pro CIA. A vidíte, jaké je ticho po pěšině? Všimli jste si jedné věci? Česká mainstreamová média o tom sice přinesla články, ale hned ty články zmizely. Hned byly odrolovány, odsunuty směrem dolů. Zmizely. Jsou pryč. Místo toho na českých médiích se řeší počasí. Bouřky. Takový chucpe. No, víte, o co jde? To je přesně ano. To je ten model. Česká rozvědka byla přistižená red-handed. To znamená přímo přičinu. Co prováděla Rusu. Víte, já to píšu v tom článku. Jak oni se vytvářejí tady ty kontakty. I v Rusku. Češi mají otevřený prostor v Rusku. V mnoha ohledech, protože i před rokem 89 byly dobré vztahy. Brežněv říkal o Češích, že je na ně spolehnutí, že to je nejlepší bratrský národ a tak dále a tak dále. A to znamená, ty vazby jsou vytvořené a bývalí kádři vojenské kontrarozvědky samozřejmě, že ne všichni, někteří přešli na stranu druhou. To znamená, začali spolupracovat takzvaně s novým režimem po roce 89. A právě oni pomáhají dělat tyhle ty kontakty současné rozvědce. Ať už je to vojenské zpravodajství, anebo je to úřad pro zahraniční styk a informace, tedy civilní rozvědka, tak právě oni vlastně pomáhají v Rusku takzvaně navazovat ty kontakty, které jsou tam ještě jakoby vybudovány v dobách, kdy VKR a první zpráva SNB byla velmi za dobře s ruskou KGB, takže z té doby ještě. No a z toho oni čerpají. Američané nic takového nemají. To prostě vůbec nic. A víte, oni se dostali k jednomu novináři, ten novinář úplná nula, samozřejmě vyhozený z Komersantu, skončil v provinčním pátku a najednou se prostě dostal jako k poradci, jako nejvyšší poradce šéfa
šéfa, tedy Roskosmosu. A někdo by si třeba řekl, že přece takový ten, já nevím, řekněme ten velký kádr, tedy když tady mluvíme o Dmitry Rogozinovi, jako šéfovi Roskosmosu, tak přece oni by měli mít nějaké své vlastní poradce. Jo, měli by mít, ale tak oni si prostě vezmou nějakého poradce, který jako by jim měl něco radit. Ale chápete, to je agentura, která se nedá, pozor, Roskosmos se nedá srovnat s americkou NASA. Ani s evropskou agenturou ESA nedá se srovnat, protože Roskosmos původně vznikl jako odnož, jako offshoot, nebo odnož ruského vojenského raketového vývoje. To je historie Roskosmosu. To znamená, všechna technologie, která je v Roskosmosu nebo pod křídly Roskosmosu je vyvíjena pod armádu. Armádní těleso, armádní útvar, i když řekněme po nástupu Borisa Jelcina na Roskosmos v rámci tedy jeho vzniku, když vznikl, tak Jelcin se snažil de facto jako nějakým způsobem ten vojenský vývoj posunout směrem do civilní báze. To byla ta hlavní myšlenka. Nikdy se to nepovedlo, mimochodem. Roskosmos do dnešní doby, to jsou de facto především mezikontinentální balistické rakety, jejich vývoj, a to privážu v druhé řadě, tedy jsou to nějaké ty nové rakety, raketové nosiče třídy Angara a další, které jako vyvíjí Rusové, ty úplně nové, ty moderní, které jsou modernější, než je raketa Falcon Elona Muska. Rakety třídy Angara, to je někde diametrálně úplně jinde, než co slepili na koleně v Kalifornii z těch náhradních dílů, co tam Musk někde měl schovaný. Takže to je všechno vojenský raketový vývoj. A co udělala česká rozvěd? Oni si naháčkujou novináře, kteří jsou nějakým způsobem takzvaně pro ten západní styl života, že tady jim něco pošlou, tady tam něco pošlou, nějaké prebendy, a oni doufají, že když vlastně oni jsou, řekněme, v nějakém listu, tak v Rusku je taková zvláštní věc. Tohle to vědí rozvědky západní velice dobře. Znamená, to je ta ruská realita, ta mentalita, to tam je, a ta spočívá v jedné věci. Všichni velcí šéfové ruských podniků, ať už jsou to soukromé podniky nebo stát, polostát, tak si berou poradce pro komunikace a styk s veřejností. Protože mají strach, aby náhodou někde něco neřekli, nějakou botu, někde něco špatného, prostě aby takzvaně nedodrbali. A berou si tyhle ty poradce, aby věděli, jak mají odpovídat na nějaké citlivé dotazy. To znamená, berou si na to někoho, kdo je k tomu takzvaně příhodný, kdo by mohl tak nejlépe poradit. No a kdo by mohl poradit úplně nejlépe, tak jsou novináři. Protože novináři jsou ti, kteří vědí, co by mohlo být problém, co by se dalo mediálně zneužít proti politikovi, proti ředitelovi nějaké fabriky a tak dále a tak dále. Takže oni si berou toho novináře a on jim dělá toho poradce a říká jim, hele, tohle to neříkají, protože tohle by se mohlo novinářsky použít proti tobě jako takhle. Nebo takhle. Jo? To znamená, že oni si berou za poradce hlavně novináře, ruští ministři, ruští oligarchové. Chápete? To je ta ruská realita. Proto česká rozvědka, vojenské zpravodajství najali tady toho novináře. Tak to je úplně, je to logické. No a došlo k jeho odhalení. A asi jim to není příjemné z toho důvodu, že kdyby nedošlo k odhalení, tak by to byl jeden z největších zpravodajských asetů, jaké by české zpravodajství vůbec kdy mělo k dispozici. Protože by to znamenalo co? Že česká rozvědka má svého člověka přímo jako poradce, pravou ruku šéfa ruské raketové kosmické agentury. Víte, co by to znamenalo? To by byl majsterštyk. To znamená dostávat informace přímo z blízkosti ředitele ruského vojenského raketového vývoje.
Takže oni se to snaží samozřejmě bagatelizovat, to znamená, všechny budulinkovské procesy byly okamžitě nastartovány, to znamená taková ta zpochybňování a jestli vůbec a toto a že to je Safronova nastrčené a tak dále. Ne, není nic nastrčeného, vůbec nic není nastrčeného. Oni je chytili red-handed, to znamená přímo příčinu. Přímo je chytili, přímo. A tohle to někoho opravdu nasere, ale opravdu výrazně, protože oni do toho investovali samozřejmě nějaké peníze a oni si o to hodně slibovali. Oni mají obavy z raketového komplexu Angara, protože velmi silně ohrožuje konkurenceschopnost raket Falcon Elona Muska. Angara je výkonnější, má vyšší nosnost, je lépe škálovatelná, má mnohem nižší, o polovinu nižší výrobní náklady a především jako po všech stranách a stránkách je prostě lepší. Jediný, co tam nemají vyvinutého, tak jsou vlastně ty návrat, je ten první návratový stupeň, který chtějí právě teď vyvíjet. Roskosmos teď zahájil projekt, aby se ty první stupně těch raket vracely na zem kontrolovaně na těch nožičkách, jako to má vlastně Elon Musk, a chtí to vlastně jako dovyvinout v rámci té Angary, ale jinak ta raketa je mnohem lepší než Falcon 9 Elona Muska. A to je obrovská hrozba pro Američan, samozřejmě. Takže co udělali? No tak oni skontaktovali vojenské zpravodajství, oni tam si naháčkovali tady toho novináře, on vidí, že jo, on se dostal přímo k Rogozinovi, no a chtěli čerpat informace, jenže po dvou měsících, co? FSB řekla, aha, tak to už je hrozba, takže na to skočí. Samozřejmě, že jim to vyhovuje, a to z toho důvodu, že zrovna jsou špatné vztahy s Českou republikou, kvůli Soše, maršála Koněva, kvůli jeho odstranění, tak dále, to znamená, je to taková ta facka, ale dá se na to dívat jenom z toho pohledu, že zrovna kvůli tomu, že tam byl Koněv, ten problém v Praze, takže oni jako prostě skočili na Safronova. Ne. Protože Safronov se dostal příliš blízko raketovému výzkumu. Oni by ho pozorovali dál. Oni by ho sledovali dál, jestli dál prostě posílá české rozvědce nějaké třeba i bezcenné informace. Třeba dalších 5 let by ho sledovali. Ale ve chvíli, kdy se dostal k blízkosti šéfa raketového vývoje v Roskosmosu, tak konec. Po 2 měsících šluz. Takže ano, víte, tohleto někde to může připadat někomu jako prostě, že se jako jedná vlastně o nic, že to je prostě jakoby nějaké nedorozumění, anebo že to je dokonce něco osobního proti Safronovi, že psal nějaké články, ale ne, to prostě chápete, vidíte, že nikdo proti všimněte si jedné věc. Nikdo proti tomu neprotestuje. Nikdo nevydává protestní noty v České republice, ať už by to bylo tedy vojenské zpravodajství nebo někdo z oficiálních politiků a říkal by, my to odmítáme, není to pravda. Pan Safronov nikdy nepracoval pro naše tajné služby a tak dále, tak dále. Ne. Oni prostě nechávají to v klidu, nevrtají do toho, pouze se omezují na konstatování, že české služby to nebudou komentovat, že nekomentují svoji činnost. Chápete? A tím je to dané. A politici, co politici, ti také do toho nevrtají. To znamená, ano, tam je to daný, to je prostě hotový, prostě chytili špiona, skutečně chytili. To je hotové, to není tak, jako že by to bylo zinscenované. Ale zkrátka, Rusové, jak je vidět, tak mají pod kontrolou všechny tady ty procesy, ale jak se ukazuje, tady se to podařilo jako odkrýt nějakým způsobem. Ale to, co třeba říkal i Pjakin, že jakým způsobem jsou prostě indoktrinovány a infikovány takové ty nižší procesy řízení v Rusku, třeba na úrovni ministerstva školství, prosazování takových těch globalizačních doktrín do ruských škol, že tam prostě je spousta lidí, která je doslova podezřelá, že pracuje pro cizí služby a že indoktrinují vzdělávací program
v Rusku, tam ano, tam jsou velké problémy. Tam jsou obrovské problémy a není třeba, je třeba možné se dívat na to tak, že FSB si dává pozor na klíčové strategické rezorty, jako je třeba obrana, to znamená Roskosmos, tam oni prostě sledují, kdo by mohl být hrozbou, kdo by mohl být špionem a tak dále, ale na těch méně, řekněme, exponovaných místech, jako je třeba školství, tam prostě si toho tak nevšímají a nevnímají. Což je asi problém ve většině zemí, kde se podíváme třeba na to, jakým způsobem ovlivňují například norské fondy nejenom vzdělávání, řekněme, českých dětí, to znamená ovlivňují ministerstvo školství České republiky a financují různé výukové programy a různé, řekněme, pedagogické manuály, ale fungují i jiné organizace, které přímo školí české policisty, české státní zástupce, české soudce. Jistě víš, Vítku, ta organizace v Praze, přímo americká, která přímo má pobočku, přímo se tady tou činností zabývá. Si teď nemůžu vzpomenout na její jméno. Vítko, jestli si vzpomeneš. CELI na Grébovce. Cíly, takzvaná. Ano, přesně tak. Takže chápete? A podívejte se, je to spotřebováno jako bezpečnostní riziko? Skočí na to tajné služby? Začnou to prověřovat? Začnou zjišťovat, co všechno, kolik státních zástupců, kolik soudců, kolik vysokých policistů je kooptováno pro spolupráci s americkými tajnými službami skrze třeba tu organizaci. Chápete? Potom se nemůžete divit, že probíhají nelegální protizákonné činnosti v rozporu s českými zákony. Kdy ministr spravedlnosti, pan Pelikán, pan Robert Pelikán, v rozporu se zákonem, v době, kdy Jevgenij Nikulin byl pod ochranou azylového zákona, vydal Američanům Jevgenije Nikulina do Spojených států k trestnímu stíhání, pro kterého si přijel pan Paul Ryan, tehdejší šéf americké dolní sněmovny v roce 2018. Na Velký pátek. A soud potom po roce, na jaře, myslím, 2019 rozhodl, že Robert Pelikán porušil zákon, když vydal Jevgenije Nikulina v té době v ochranném azylovém řízení, které nebylo ukončeno, vydal ho do Spojených států, že porušil zákon. Chápete? Ministr spravedlnosti poruší zákon. A dělo se něco? Řešilo se něco? Nic. Ticho po pěšině, zametono pod koberec, šluc. Nic. To je proces naprosté destrukce státu. No a po 30 letech se nemůžete ničemu divit, protože tak je to nastavené. To znamená, jestliže cizí neziskovky, které jsou napojeny na tajné služby, školí státní zástupce, školí policisty, školí, já nevím, přímo i politiky, všechny soudce, kteří by měli být nezávislí, takzvaně jim dávají na lejvárnu, tak je potom jasné, že se nemůžeme divit tomu, že třeba i ministr spravedlnosti poruší zákon ve věci lidských práv. Ve věci zákona. Ve věci tedy vydání Jevgenije Nikulina v rozporu se zákonem. Takže znovu, tyhle ty věci a souvislosti, které vlastně z tohoto vyplývají, tak jsou jenom v podstatě jakoby ukázkou toho, že tajné služby mají obrovskou moc a disponují obrovskou mocí. A i v tom Rusku vlastně se ukazuje, že uniká pozornosti tajných služeb něco, co by mělo být v podstatě priorit. To znamená vliv na vzdělávání a vliv na školství ze strany cizích tajných služeb. Tohle to je, já myslím si, velice zásadní, je to klíčové a vidíte, že když dojde k odhalení v podstatě špiona, který pracuje v žoldu českých tajných služeb, tak nikdo se k tomu nechce vyjadřovat. Je to jakoby přecházeno takovým nějakým zvláštním
prostě mlčením a nikdo prostě nechce do toho vrtat. No ano, samozřejmě, protože ten účel byl naprosto jasný. Dostat se k informacím o raketovém komplexu Ankara. Mimochodem FSB to uvádí vlastně i v té obžalobě, že byly projeveny zájmy ze strany pana Safronova o raketový systém Ankara. No a to je ano, to je přesně to, o co oni mají zájem, Američané. A je to odporné v tom smyslu, že tuhle tu práci dělají za Američany české tajné služby. Tomu musí být učiněna přítrž. Zvolením správných kádrů, vlasteneckých kádrů. To znamená vláda Goju, ne vláda Čepců a Zástě. Bude velice těžké. Budou přitom umírat lidé. A když nebudou moci ani tak lidi budou umírat. Nehody, infarkty, přestaly fungovat brzdy, utržený výtah a další věci, které oni dělají, když se někoho nemůžou zbavit, když je moc vytrvalej, nenechá se koupit, nenechá se podplatit. Takže to jsou prostě jenom příklady toho, jakým způsobem na alternativě vzniká určité ohrožení a určité hrozby, jenom za to, jenom kvůli tomu, o čem mluvíme, o čem tady v podstatě se snažíme otvírat obzory, aby lidé pochopili vlastně, v jakém prostoru, v jakém prostředí žijou po 30 letech takzvané sametové revoluce. Takže takhle bych to ukončil a dáme si ještě jedno téma, máme 20.50, tak ještě možná stihneme jedno. Ještě stihneme jedno, možná lehce pár minut přetáhneme, ale myslím, že to téma by nemuselo být tak rozsáhlé. Německý ministr zahraničí v Bundestagu odpověděl poslanci českého původu za AfD, že Evropská unie bude v době německého předsednictví procesovat zavedení mandatorního celoevropského přerozdělování krimigrantů, a to i na vzdory odporu zemí skupiny V4. Česká televize výrok Heiko Maase odmítla zařadit do vysílání a do zpravodajství. Věc by mohla prošetřit nová rada České televize a zjistit, proč Dvořákova vysílačka neplní zákonem stanovenou roli nezávislého veřejnoprávního média. Berlín chystá násilné rozmístování krimigrantů po celé Evropské unii. Evropské dotace se stanou hlavním rukojmím. Nebudou krimigranti, nebudou dotace. Máme to tady natvrdo, opět a znovu se potvrzuje, že žvanění o nějaké reformě Evropské unie zevnitř je jenom opravdu trapná šaškárna před eurovolbami, kdy po eurovolbách zase oprášíme tu starou známou klasickou vlasteneckou, rádoby vlasteneckou strunu na oko Chexitu, ale žádná z parlamentních stran to v podstatě nikdy nemyslela vážně v rámci vystoupení z Evropské unie. A tady se to v podstatě potvrzuje, že jediná možnost je prostě ven. Ano, tak samozřejmě. Znovu, já jenom chci upozornit na jednu zásadní věc. Tady se opravdu diametrálně jako si rozcházíme ve všech možných směrech a smyslech třeba s tím, co navrhuje třeba vedení SPD, nebo co navrhuje Tomio Okamura, referendum a vystoupení z NATO. Referendum a vystoupení z EU. V téhleté chvíli, pokud by bylo referendum o vystoupení z EU, tak nikdy se z EU nevystoupí, dámy a pánové. To je dané. A proč je to dané? No, protože už je to součástí procesu dlouhodobého objektivního procesu přebudování nové populace v České republice, která už je úplně jiná, než byla třeba před 20 nebo před 30 lety. Kdyby bylo nějaké referendum o vystoupení z EU, tak 51% pro vystoupení se zkrátka nenajde. Můžete se postavit na hlavu, nenajde. A samozřejmě, že teď by se muselo říct, jestli tedy vystupovat tedy bez nějakého referenda, nějak prostě natvrdo, prostě nějakým mandatorním rozhodnutím vlády, případně poslanecké sněmovny, což by asi bylo nutné, to znamená v rámci, řekněme, sněmovního cyklu, ale jak by mohlo být toto realizováno, když ani v té poslanecké sněmovně by se proto ty hlasy nenašly? Chápete? To znamená, ta snaha protievropských, řekněme, nálad, takzvané antievropské nálady, to je otázka, řekněme, lidí nějakých zhruba 20-25%. A znovu, zase můžeme říkat až 30% lidí.
kteří by řekli, nechceme v EU, ale teď zase kolik lidí by přišlo k těm volbám. Něco podobného bylo v Brexitu, v Velké Británii, kde vlastně se říkalo, jak to bude, co, jak bude a tak dále a tak dále. To znamená, tam to bylo těsně jakoby pro setrvání, nakonec se ukázalo, že z toho byl Brexit, tam to bylo těsně. Ale takováhle těsnost nikde vlastně neexistuje v rámci Evropské unie v žádné jiné zemi. To znamená, kdybyste se dnes zeptali lidí a udělali jste referendum, jestli chtějí vstupovat z EU nebo ne, tak většina lidí zkrátka řekne, že chce v EU zůstat. A jedno, jestli by to bylo 61% lidí, by řekl, že chce zůstat, nebo 65, nebo 67, je úplně jedno, protože tam někde se ta podpora EU velmi dlouhodobě trvale pohybuje. Znamená, 2/3 lidí chtějí zůstat. A i kdyby ta 1/3, která nechce zůstat, přišla k volbám úplně do posledního, což se nikdy nestane, tak nikdy těch 51% nedají. To znamená, že to členství v Evropské unii je do značné míry v téhleté chvíli možno brát už jako za jednosměrný a pokud se něco ve společnosti nestane, tak i nezvratný proces. A jak by se mohlo tedy to vystoupení z EU realizovat? Teď někdo řekne. Já na to odpovím naprosto jednoduše. S touhle současnou populací, která má teď volební právo, jí 18 let a více, je to vyloučené. Protože tato populace byla vychována, řekněme, v onom étosu obdivování Evropské unie a jejich 4 hodnot volného pohybu osob, zboží, kapitálu a služeb. To znamená, to je ta mantra. Tohle to slyšíte třeba i od SPD, ty 4 hodnoty. Reforma, takzvaná EU, postavená na těch 4 pilířích. Ale aby někdo chtěl vystoupit z EU, musí být nejprve vychován k vlasteneckým hodnotám. To znamená, my nechceme cizí zboží, které je lacinější v těch obchodech, my chceme naše české, které je dražší. Teď a teď otázka, kolik lidí vám na tady to odkýve, ano, tak to chci, aby to bylo. A teď upřímně, naprosto upřímně, kolik lidí myslíte, že by řeklo, já chci dražší zboží, ale chci, aby bylo domácí. No, to byste se divili, jak málo lidí by řeklo, ano, to je přesně ten můj názor. Jenže přesně tak musí být ten národ ukotven. Protože si musí uvědomit, že to zboží, které je dováženo, tak je v podstatě vykoupeno ztrátou svobody a integrity a ztrátou suverenity národa, hranic, jeho vlastní kultury. A je to platba za to, že když tedy laciné nakupování, laciné zboží z dovozu, tak povinnost migrace. Proto Heiko Maas to říkal jasně. Globální evropské společenství není jenom o benefitech, je to i o povinnostech. A jednou z povinností členů EU je přerozdělování migrantů. Rovná se islamizace evropského životního prostoru. Tvrdá, brutální islamizace. Multikulty. Černoši, kteří budou vládnout, kteří budou utlačovat bílou menšinu, která brzy se stane menšinou už ve Spojených státech. Jsem zrovna četl článek. Takže takhle je to nastaveno. To je Kalergiho doktrína velkého tavícího mixu, velkého tavícího kotle. To je onen proces, ten obraz kapitoly 6. To znamená bílý muž klečící před černým králem, kterému hoří hlava. Hoří mu hlava, místo vlasů má plameny, má rudé oči jako ďábel a rty má tlusté jako černok z Namíbie. No, je to ten obraz onoho pála a národy těch popelavých gojů mu leží vlastně u nohou a ti, kteří jsou od něho dál, tak jsou spáleni de facto tím žárem slunce, které vlastně opaluje jejich těla a oni s otevřenými ústy a očima vlastně hledí k nebi, které nemá už atmosféru. Ta projekce je opravdu hnusná, je to i cítit, cítíte přímo v nosu ty pachy spáleného lidského masa. No, jak říkám, tohle to jsou věci, které
v rámci tady těch projektorů. Oni někdy pouštějí malým dětem v rámci Bohemian Grove. Oni potom zešílí z toho, jako Greta Thunberg, a ztratí z toho rozum a tak dále, a tak dále. To jsou, nemůžete nahlížet do králičí nory, když na to nemáte nervy, nemáte na to žaludek. To znamená projekce. A tohleto potom de facto se kopíruje do procesu, které vidíte v ulicích. Co vidíte v Americe? No, najednou černoši tam jsou ti, kteří vládnou těm bílým, ne? To znamená, ten černý vladař má pod sebou ty bílé. Ti bílí dokonce se ho zastávají, dokonce tam demonstrují za jeho zájmy, za jeho práva. Kde se to bere? Kde se to najednou jako vzalo v tom bílém člověku? No, ano, je to proces degenerace, navíc ukotvený a umocněný na první prioritě výchovy. To znamená podporou multikulty a podporou inkluze v myšlení a v podvědomí nové civilizace. To znamená těch dětí, které vycházejí z těch škol, které jsou globalizované všemi těmi Soroši, všemi těmi Open Society. Už posledních 30 let. Furt. Pořád. Proto, jak říkám, tohle už je do značné míry jakoby nějaké jenom konstatování určitých jakoby faktů a statistických pohledů, které jakoby měly nějakým způsobem někomu něco říct, že jsme už v nějaké situaci, která jako je dostatečně špatná, aby jsme řekli, tady už to skončí, a ono to tak není. Protože to velký špatný může být ještě větší a horší. Kdybych to měl přerok. No a znovu, to znamená, ta změna je možná pouze v případě, že vyroste nová generace, která bude vychována úplně jinak. Jedině tak je možné, jedině pod tou podmínkou je možné vystoupit z Evropské unie. Jedině tak, že bude nová generace. Druhá možnost, jak vystoupit, je samozřejmě násilně, státním převratem. Někde vypukne státní převrat, řekne se, rušíme ústavu, rušíme nejvyšší soud, rušíme ústavní soud, rozpouštíme parlament a tak dále. Nějaká vojenská chunta řekne tak a my tím vystupujeme zároveň z EU a tak dále, a tak dále. To znamená, to je ta možnost, která je násilná, ale pokud budeme mluvit o té možnosti, řekněme, lidové, plebiscitní, to, co jako chce národ, tak tam v současné době není prostor pro vystupování z EU, protože většina lidí pro to vystoupení ruku zkrátka nezvedne. To je realita. A můžete lidem lhát nahoru dolů a říkat, my budeme vystupovat z EU a budeme prosazovat referendum. Oni vám to referendum z EU klidně schválí, když budou chtít. Klidně. Ale nic se nezmění. Pouze se v podstatě jakoby umožní ukázat, je tady třeba nějakých 40% lidí, kteří třeba mají problém být v EU. A bude to třeba 60 na 40. Třeba i nakrásně, když se to podaří. A výsledek bude takový, že prostě nic se nezmění. Protože vidíte to ve školách, vidíte to na hlasování peněženkami lidí v obchodech, v krámech. Vidíte to v Kauflandech, vidíte to v Lidlech, vidíte to v Globusech, vidíte to v těch Teskách a v dalších hypermarketových a supermarketových řetězcích. Vidíte, že tam lidé hlasují peněženku a že to první, co zmizí, je to, co je na akci. To globální, to zlevněné, to nejlevnější, je to okamžitě hned pryč, plné nákupní vozíky. Tohle je všechno šluz. V národně ukotveném státě nic takového by nebylo. Žádné slevové akce. Nic. Konec. Protože ta národní ekonomika by nedokázala tu slevu poskytnout. Ta národní ekonomika by musela totiž dát lidem práci a zaplatit jim tu práci. Aby měli důstojně zaplacenou práci. A proto to zboží nemůže být levnější a nemůže být nikdy ani zlevněné. Tohle spousta lidí si neuvědomuje, jak funguje elementární ekonomika. V globalizaci je možné subvencovat procesy na ekonomické rovině tím, že dochází de facto k nasunování zboží, které je možné lacině prodávat.
za nižší než místně příslušné výrobní náklady díky tomu, že to zboží je z daleké ciziny, kde někdo je ochotný pracovat ještě za nižší platy a nižší nákladové výrobní vstupy než ten nejlevnější výrobce potravin, třeba když mluví o potravinách v České republice nebo na Slovensku, nebo v Polsku nebo někde jinde. Třeba o polovinu nižší, kterému ani ten polský zemědělec nedokáže konkurovat. Když někdo je schopný v Číně tunu rýže vyprodukovat za 11 dolarů, tunu rýže, 11 dolarů, nikdo jiný to nedokáže, než v té Číně. To jsou prostě fakta. Na slevě, na akci, dokonce na burze, na komoditní burze rýže, na akci, když opravdu je třeba vyšší úroda, tak se prodává tuna za 2,90 dolarů. Tuna rýže za 2,90 a potom se tím zaplavuje evropský trh. V okamžiku, kdyby skončila globalizace, tohle skončí. Pytel rýže bude za 2000, 3000 korun. V cukuletu. Aha, tohleto, když potom vysvětlíte lidem, tak jsou v šoku a na nějaké vystupování z EU okamžitě zapomenou. Protože by tu svobodu nedokázali ufinancovat. Ten národní stát. To je tragédie. Z ekonomického hlediska. A my tady o tom mluvíme naprosto otevřeně. Politici vám o tom neřeknou. O těchto souvislostech. Myslím ti národní politici, kteří by měl. Takže jakým způsobem by to šlo realizovat návrat k národnímu státu? No my, když jsme to probírali s kolegy, tak jsme došli k názoru, že jediná možnost by byla v podobě nějakého obnovení centrálně plánované ekonomiky, dámy a pánové. A do toho se nikomu z nás nechce. Takže nemyslete si, že prosazování národních tezí je vůbec nějaká procházka růžovým sadem, pokud to myslíte skutečně vážně se všemi dalšími kroky, které k těm následným vlasteneckým tezím jsou příslušné. Jakým způsobem ten národ potom uživit? Jak dát lidem práci, aby si to mohli dovolit a koupit, když je to národně vyrobené a není to globalizované? Aby měli tu širokou nabídku jako v globalizaci, což zjevně a zřejmě ani mít nikdy nebudou. Jak provést, řekněme, onu restrukturalizaci tak, aby národní ekonomické subjekty nebyly v roli těch otloukánků a aby dokázali třeba ta družstva si na sebe vydělat. Nebo ti zemědělci samostatní si dokázali na sebe vydělat, kromě když teda zrušíme tu řepku, která zaplavuje a likviduje pole, tak to, co tam oni budou vyrábět, tak aby zkrátka si to koupili lidé, aby národ byl tedy samostatně ekonomicky soběstačný, aby lidé prostě měli práci a mohli si to dovolit. No a ono se ukazuje, že by to vyžadovalo velké oběti a vyžadovalo by to i velké ekonomické, makroekonomické změny v celé populaci. Včetně změny spotřebitelského chování. A teď mluvím na tom naprosto otevřeně o tom hovořím. Teď. Aby si někdo nemyslel, že prosazování vlastenectví je jenom samý velký dobrý. Tam jsou věci, které vyžadují spolupráci velkých ekonomických odborníků na přípravě, řekněme, národohospodářského plánu pro vlasteneckou republiku a i opravdu velcí odborníci, kteří se na to dívají, tak říkají, že globalizace v podstatě, když je nastavená dobře, tak je nevyhnutelná. Když je jenom lehce nastavená špatně, vede ke genocidě národů. Tak malý rozdíl je mezi pozitivním přínosem globalizace a tím naprosto likvidačním. Tak malý to je milimetrová vzdálenost mezi tím, kdy globalizace je přínosem a kdy už je likvidační pro národní zájem.
Takže takhle bychom o tom mohli mluvit poměrně dlouho. Máme 21.11. Já myslím, že to tedy ukončíme, to naše povídání v prvních dvou hodinách. Dali bychom si nějakých 5 minut kratší přestávku a potom bychom se pustili do dalších, nebo ne do dalších, ale do telefonických dotazů našich posluchačů. Co říkáš, Vítku? Určitě, VK, uděláme to tak, Martine, dáme si kratší pauzu, jo, tak jednu písničku, nějaký jingle, tam kopni a půjdeme potom do posluchačů. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Já bych měl dva dotazy. Neposlouchal jsem od začátku, tak se když tak omlouvám. První dotaz je, jaký má pan VK názor na vystoupení Dana Landy s Lufanánkem na Vyšehradě, který oni proklamovali jako striktně apolitický, přestože se tam vymezili proti globalizaci. První dotaz. A druhý dotaz, jak se mu jeví snaha Primuly a spol naočkovat zdání, že se blíží druhá vlna a že bude muset být po povinné očkování propagace e-roušky a tak dále. Děkuji, budu poslouchat. Taky zdravíme do Prahy, ahoj. Zdravíme, no já děkuji za dotazy. Tak první dotaz je, že jsem neviděl to jejich vystoupení, pana Landy a pana Lufanánka. To, že se vymezili proti globalizaci, to je myslím si v pořádku. Každopádně znovu, abych to viděl, to bych se musel podívat na to, o čem tam hovořili. Ano, globalizace, pod slovem globalizace si mnoho lidí v dnešní době představuje neomarxismus, který s tou původní globalizací už zase nemá tak mnoho společného. Někdy je lepší spíš používat to skutečné označení neomarxistické procesy řízení, to znamená jednota nebo řekněme rovnost. To znamená genderová rovnost, rasová rovnost a sociálně-kulturní rovnost. Tyhle ty tři rovnosti, to jsou hlavní pilíře neomarxismu. A v mnoha případech, to, co třeba popisuje třeba v té písni Daniel Landa v Ukolébavce, konkrétně tedy, tak tam je spíš než globalizace popisovaný právě neomarxismus, který vlastně se opírá, nebo je tam popisována vlastně to sledování nebo sledování lidí, zaznamenávání. To je právě ta sociálně kulturní rovnost. Všichni budou sledováni, všichni stejně, všichni rovně budou sledováni, zaznamenávání. To je součást onoho sociálně kulturního pilíře neomarxismu. Takže takto. No a co se týče té otázky pana Primuly a ono plánu na očkování, no samozřejmě, že bude druhá vlna, to už je naplánovaná, Bill Gates o tom mluví od jara, ten to pořád opakuje, že bude druhá vlna, samozřejmě, že musí být druhá vlna, oni si počítají, mají na tom založený podnikatelský plán na výrobu skoro 2,5 miliardy vakcín, které chtějí prostě distribuovat v příštích 3 letech, takže ano, oni prostě potřebují plnit plán a proto bude na podzim ta druhá vlna, oni s tím počítají, je to dané. To znamená, to součást konceptuálního plánu a oni, když nebudou mít ty nemocné, tak oni je vyrobí pomocí cinknutých testů, kterým jsme se vůbec, my to došlo, jsme se vůbec k tomu tématu nedostali, úplně jsme na to hlavní zapomněli, protože je opravdu někdy těch témat tolik, že za to zapomeneme. Až je to skoro trapný, já to upozorňuji na začátku, potom se k tomu vůbec jako nepřipojit k tomu tématu. Ano, tak samozřejmě ty vakcíny, je to v tom článku napsané, tak co se týče vlastně těch klíčových, to znamená těch, které se vlastně perou těmi krevními testy, to znamená, že vám píchnou prostě do prstu, tak pokud ty testy jsou kontaminované, tak nejenom, že vám ukážou, že jste pozitivní, i když nejste, ale dokonce právě v Srbsku se šíří teď ty informace na sociálních sítích, že přímo ty jehličky, které vám píchají, že můžou být infikované. No to znamená, že potom ta jehlička, která vás píchne, tak vás nakazí covidem.
po tomto případě. Pokud je to pravda, pokud to není nějaký hoax, tak je to skutečně něco alarmujícího. Ale pravda je taková, že skutečně opravdu bylo zjištěno, že to je ta zpráva z toho dubna, myslím z konce dubna, začátek května, kdy byly ty informace, že kontaminované testy byly objeveny ve Spojených státech, v Atlantě, a stejně tak byly objeveny v Číně od čínského výrobce, který je dodal do Tanzánie. A v té Tanzánii udělali testy a zjistili, že pozitivně jsou testovány nejenom lidé, kteří nic nemají, ale jsou i kozy, ovce a dokonce pozitivně i tropické ovoce je testováno pozitivně, papája, že? Takže, chápete, a nikdo to nevyšetřil. To znamená, z tohoto ohledu je třeba se na to dívat tak, že oni chtějí vlastně použít tu novou vlnu, která bude na podzim, k zakotvení povinného očkování a když ne očkování, tak povinného trasování a sledování pohybu lidí. Ti, kteří se nebudou chtít nechat očkovat, tak budou asi zřejmě sledovat. Takhle si to můžete přeložit. To znamená, nechceš být očkován, budeš sledován. Takhle. Takže tak by na to odpověděl a dáme prostor další povolici. Dobře, už čeká na telefonu. Tak, svobodný vysílač, můžete položit otázku. Dobrý večer. Tak, dobrý večer všem, Jirka u telefonu, VK. Já tě zdravím, zajímalo by mě jedno, ty jsi říkal, že neposloucháš žádný vysílání na svobodným vysílači, takže Zelenka nebo Chvátal, to neposloucháš teda. A máte prosím nějakou otázku, než nějaké personální věci? Mám. Dobrý, tak věci jsou takovýhle. VK, tajné vesmírné kosmické programy, jak ze strany Ruska, tak ze strany USA. Co by si nám k tomu řekl? Díky, to je vše. Děkujeme. No, já děkuju za dotaz. Co bych se pořekl? No, já se obávám, že v interakci asi toho moc neřeknu, protože to by bylo úplně na téma, na celý jeden diskuzní pořad. Obsáhnout, řekněme, programy jak tedy Ruska, tak i Spojených států v odpovědi za nějaké 2 minuty, to je vyloučen. Teda ten pořad by měl být asi spíš jenom o nějakých třeba jakoby otázkách, nebo myslím si o otázkách, které jsou třeba zodpověditelné v nějakém krátkém časovém horizontu, to znamená na nějakou událost, na nějaký výrok nějakého politika, nějaké osobnosti, to znamená, co to říkám, případně o komentování řekněme nějakého rozhodnutí a nějaké události, ale vysvětlovat tady dotazu během pár minut kosmické programy, minimálně třeba, nevím, to, co bývá ve Spojených státech, řekněme, některými úplně ne zcela veřejnými programy kosmického vývoje, třeba v rámci JPL, nebo v Rusku právě vývoj okolo rakety Angara, to je na celý pořad, to není na bohužel na odpovídání v rámci toho, že já se mluvám. Na to bys prostě nestěl. Dobře. Tak máme už další hovor. Studio Kadaň, svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit dotaz. No, dobrý večer, tady Lenka. Já bych se chtěla, pane VK, zeptat, jak je to s těma migrantama, který by eventuálně nám Evropská unie chtěla sem vnutit za předsednictví Německa. Byly by to legální nebo ilegální? Asi víte, na co narážím, protože jedině SPD tvrdí, že bude bojovat proti migraci, a to ilegální migraci. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli tyhle ty jako budou brány jako legální nebo legální, protože někdo říká, že je prvořadá legislativa z Bruselu. To znamená, že se budou moci ty migranti třeba odvolávat na bruselský zákony. Ale zase někdo říká, že dokud my neimplementujeme třeba ty pakty do našeho právního řádu, takže platíte náš právní řád, který je takový jako protimigrantštější. Tak jestli byste mi na to mohl nějak odpovědět. Jestli to, jste to pochopil, o co mi jde. Pochopil. Tak to děkuju. Dobře, děkujeme. No, děkuju za dotaz. No, odpověď na to je naprosto jasná. No, samozřejmě, že všichni migranti, kteří budou přerozděleni v rámci migračního procesu, tak budou migranti naprosto legální, žádní jiní to nebudou. Navíc pozor, onen pakt, globální kompakt OSN jasně řekl a byl schválen a byl ukotven, že nic jako nelegální migrace neexistuje.
Veškerá migrace je lidským právem. To znamená, to je schváleno v rámci globálního kompaktu OSN. Od jejího schválení už žádná ilegální migrace na této planetě neexistuje. Veškerá migrace je po schválení globálního kompaktu OSN lidským právem. Takže veškerá migrace je dnes už jenom legální. Jenom. No a co se týče té implementace, ano, to jsou ty jednotlivé zákony, které implementují nařízení třeba Bruselu do zákonů jednotlivých zemí. Ale pozor, to není implementace, která by byla takzvaně s takzvanou exkludační pravomocí. Co to znamená? To znamená, že když ten zákon není přijat, to neznamená, že tam je exkluze, to znamená, že by se to nevztahovalo z vyššího nařízení Bruselu na Českou republiku. Exkludační pravomoc tam není. Je tam pouze implementační proces. No, jinými slovy, co to znamená? Že pokud se dostane na území České republiky nějaký migrant a nebylo by mu něco přiděleno, a to je teď úplně jedno co, na co má ovšem nárok podle evropských zákonů a nebylo mu to Českou republikou poskytnuto, tak on se má právo obrátit na Evropský soud ve Štrasburgu a ten mu to přizná i bez zásahu české legislativy. A Česká republika to musí splnit, i když ještě nemá implementační rámec dokončený. Takhle to funguje. To znamená, implementace zákona, tím, že se zdržuje implementace, není ochranou proti migrantům. Nelze tím ani pozdržet rozmisťování migrantů na území České republiky. Ani to nelze pozdržet. To znamená, abyste si představili znovu, jak probíhá nasunování migrantů třeba tady do Německa. Způsob. Nikdo se to nedovede představit, jako to jako nějak jako německá policejní auta jedou teď někam vyzvednou do cizí země migranty, potom je přivezou sem. Jak to probíhá? Ne, takhle to vůbec nefunguje. Všichni migranti, kteří přijíždí do Německa, přijíždí s certifikátem Vysokého komisaře OSN, který jim dává průvodní list. Ten se odvolává na Evropskou chartu lidských práv a na základě toho německé úřady migranty vpouští sem do Německa. To znamená, to nemá nic společného s tím, jestli někdo někoho pustí. Nezisková organizace vezme autobus, vybaví migranty těmito certifikáty Vysokého komisaře OSN a přiveze a naveze do České republiky. Nikdo je nezastaví na hranici. Jakmile ti migranti jsou v České republice, na základě onoho dekretu jsou přemisťováni do jednotlivých ubytovacích zařízení v rámci České republiky. Nemůže tomu zabránit ani česká policie, ani české soudy, nikdo. Já vím, že tohleto vám nikdo neřekne z českých politiků, ale takhle to zkrátka je. Proto Heiko Maas to říkal naprosto jasně. Není členství v Evropské unii bez přijímání migrantů. Tím je to dané. Takže bychom to mohli takto uzavřít, no a pustíme se do dalšího našeho posluchače, který nám zavolá. Jo. Tak, já už ho připínám. Teď do vysílání. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Haló. Dobrý večer. Tak, se zeptat pana Veka na jednu věc. To pak to máme teda v nitru naší planety. Není to právě ten onen hrešav, o kterým se tak mluví? A v souvislosti s tohoto má smysl se pokoušet o dobývání Marsu? Nebo bychom se měli spíš podívat směrem k Venuši? Takže budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Děkuju za dotaz, to je velice rychlý. Hrešov je černé slunce v astrální rovině. Energie, která vlastně je hlavním zdrojem energie v astrální rovině, to nemá nic společného s vnitřkem naší planety, které vlastně, jak se tady ukazuje, to je ten článek, vlastně, který vlastně bude více rozebrán v té jmenové knize, tak je to termonukleární jádro. Takže takhle, aby jsme jako v tom udělali jako nějaký takový ten pořádek, aby se nezaměňovaly některé pojmy. Jo, Hrešov je temné černé slunce, nebo takzvané La Lune Negra,
v astrální rovině, to znamená zabranou klamat, které se vlastně kloní židovský národ, že národ vyvolený, ten, který byl určen k vládě nad celou zemí, v souručenství pod vládu Boha, tak dále. Oni to mají vlastně v tu litanii, mají vlastně na té tóře a mají to vlastně uvedené i v Talmudu, že tak bylo dáno. Ale proto, aby se nezaměňovaly některé věci, některé pojmy, aby to vlastně bylo jasně vysvětleno, že takhle jsem to myslím vysvětlil. No a co se týče toho Marsu, znovu dívat se třeba někam jinam. Co se týče toho Marsu, to je objektivní proces, protože oni vědí, co probíhá na povrchu naší planety i vlivem a vzhledem k tomu, co oni spatřují v projekcích. To znamená to, co je vlastně jakoby očekáváno v rámci jednotlivých iterací. Oni to vidí, oni nejsou taky samozřejmě tupí a tahle ta planeta samozřejmě nesmí nebo neměla by být zničena. Do značné míry se tohle stejně asi povede podle všeho, takže oni hledají nové těleso, nový povrch. Vybrali si Mars, který tedy už jednou použitý byl v minulosti a je to takový prostě návrat jako směrem domů, ale tohle to už jako já mám spíš rozepsaný v té nové knize, protože je to strašně nadlouho, to je na dlouhé povídání, takže pánovi se omlouvám a odkážu ho potom tedy na tu novou knihu, tam to bude trochu více rozepsané, tady na to opravdu nemáme čas, takže pustíme se do dalšího volajícího, pokud máme někoho tady. Mám, no měli jsme, teď nevydržel, takže samozřejmě 720, 739, 492 je nachystáno, nestihl jsem to dvakrát, to zazvonilo a bylo to fuč, tak už je tady další hovor, jdeme na to. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač, hned můžete položit dotaz. Dobrý večer, já vás srdečně zdravím. Já mám jednu poznámku a pak bych měla tady jenom stručný dotaz. Pan Véka je samozřejmě naprosto vynikající, jeho články jsou prostě excelentní, ale když začne v pátek mluvit, tak se prostě téměř 2 hodiny zabývá jedním jediným tématem. Samozřejmě leží mu za žaludku SPD. Já to chápu, ano. Má naprostou pravdu, ale on nám vždycky slíbí, že teda těch témat teda probere více a jsou témata, které by byly podle mě i snad i důležitější, než pořád vlastně opakovat teda to stejné. Takže to je jenom ta poznámka. A pak teda mám stručný dotaz. Nevíte náhodou, co se děje nebo co se stalo panu doktoru Šmuclerovi, který byl jeden z mála, který se postavil teda proti té kampani o tom COVID-19? Děkuji vám, nashledanou. Dobře, děkujeme. Děkuji za dotaz. No, panu Šmuclerovi, já teda, máš ty Vítku nějaké informace, co se stalo? Já nevím, nemám žádné informace. Vůbec nevím, Roman Šmucler, vím, že jako existuje tyhle ty věci, doktor, ale vůbec nevím, že by se mu něco mělo stát, nevím. Nevím. Dobře, no a co se týče tedy toho, že se jakoby zůstáváme u nějakého jednoho tématu, no ano, zůstáváme, já se obávám, že bohužel teda asi budeme se zůstávat nebo budeme zůstáváni asi i nadále v některých dalších pořadech, protože zkrátka procesy se urychlují a dochází k odkopávání jednotlivých politických stran, které ještě donedávna se zaštiťovaly tím, že jsou vlasteneckými kádry. Ty materiály, kterými disponujeme v redakci, a to je těžké potom, chápete. Jenom zlomek toho, víš Vítku, že jenom zlomek toho, kdyby věděli voliči SPD, v životě už nejdou k volbám. V životě. A naším úkolem, já si myslím, je nebejt prostě v té role těch rozkopávačů, těch pomníků, ale spíš v roli, řekněme, lidí, kteří vysvětlují, aby lidé chyby už nedělali. Myslím si, že je asi ten správnější postup. Jinak je možné vyhodit do pověří úplně všechno, samozřejmě. To takové ty kazy světy, kteří chtějí úplně prostě všechno jako zničit a zapálit prostě všechno. Takže je to možné, ale je daleko lepší, myslím si, upozorňovat na to, co se děje, jaké procesy by neměly být v podstatě podnikány a především, kdo za nima stojí. To je třeba opakovat neustále, pořád dokola, protože mnoho lidí skončí náš pořad a hned prostě dostáváme dopisy, kde se lidé ptají zase na ty jasné a samé otázky, které byly mnohokrát zodpovězeny a pořád tomu neporozuměli a pořád to nepochopili a pořád nevidí, že není to o tom, jestli politik je volen, ale je to o tom, jestli ten politik, když je zvolen,
jestli se zastává zájmu jednotlivých gojů, to znamená gojského národa, nebo jestli plní jinou objednávku pod rytem nebo pod svatem. Víte, tohleto je to asi ten základ, to znamená to zásadní, a když třeba probírání nějakých témat potom přeskočíme a nedostaneme se třeba k tomu očkování, což mě velice mrzí samozřejmě, tak je to potom smutný, je to potom škoda, ale já myslím, že zkrátka k tomu se občas někdy co se stává, myslím si, v lepších rodinách, že nějaké téma, prostě tak se k tomu můžeme dostat třeba příště, já myslím, že bude stejně. Ještě před náma je jedna ještě pandemie, ještě jedna vlna, takže covidových témat ještě bude spousta, takže určitě se dočkáte. Určitý podíl viny na tom nesu samozřejmě i já, protože nepřeruším, ale mně to prostě nejde přerušit jenom tak, skočit do řeči, protože když VK prezentuješ nějakou rozvětvenou myšlenku, tak to jenom tak jako rozkopnout, to mi dost dobře nejde, ani si myslím, že posluchači by za to i my vyčinili, takže to já nedělám, tak hold, prostě to nechám na tebe, když s tím tématem se vypořádáš. Já bych chtěl jenom podotknout v rámci těch politiků, hnutí a tak dále, tak některá politická hnutí a strany dokážou velmi efektivně a velmi dobře a nějakým způsobem překreslovat mediální pole a pozornost, odvádět pozornost od důležitých témat. Důležité téma je, a to nás bude trápit potom od prosince, nebo kdy ta komise bude zřízená stálá komise pro boj proti takzvaným hybridním hrozbám a dezinformacím, pro boha. Pořád si to připomínáme 16. červen, 2020, SPD, stejně tak jako demoblok, část demobloku, větší část demobloku, hlasovali pro tento zákon, pro zřízení stále parlamentní komise pro boj s dezinformacemi a hybridními hrozbami. Prostě pořád si to opakujeme dokola. Já nevím, jestli VK tobě leží SPD v žaludku, nebo mě leží SPD v žaludku, prostě máme tady fakta, máme tady jasnou věc. Hana Langšádlová, TOP 09, Jakub Janda, Evropské hodnoty, všichni horovali za tuto komisi od roku 2015 na jednu 2020 a takzvaná parodie na alternativu hlasuje pro takový zákon. Tak musí přece v žaludku ležet všem vlastencům. To prostě není akceptovatelné. Jsou prostě určité meze, které když někdo překročí, no tak ta na to musíme upozorňovat. A stále na to musíme, protože pořád přicházejí noví lidé. No tak na to musíme upozorňovat. Ježíš Maria, tak máme tady jaksi demokracii, vlastní názor, a když někdo ten vlastní názor projeví, tak hned je peskovaný, že ho projeví. No tak to potom nejsme o nic lepší, než právě ten demoblok a ti sluníčkáři, kteří potírají ty opačné názory. No tak mějme pluralitu názoru i v rámci alternativy, prezentujme a nebojme se hlavně kritizovat vlastní řady, protože to protříbí a jak si oddělí zrno od plev. A tohle je prostě ta, řekněme, mez, kterou už nelze překročit. A pokud někdo překročí, no tak už je konec. VK, povídej ještě. Já bych tomu jenom chtěl říct, že mě nic v žaludku neleží, to ježišmarja, to vůbec ne. Ale co jako opravdu, kdyby leželo někomu v žaludku, tak bude, já nevím, říkat prostě tohleto, já nevím, prostě SPD prostě a všechno špatný a všechno velký špatný a tady to a nevolte a tak dále a tak dále. Ničemu takovému prostě nikdo nevyzývá. Naopak, my jsme podpořili kandidáta SPD, zaplatili jsme mu reklamu na Facebooku, on byl zvolen. Pan generál Blažko. Kdybychom byli proti SPD, tak nebudeme podporovat přece do Evropského parlamentu poslance, tedy kandidáta za SPD. Přece by bylo nelogické. Ale co je ten rozdíl? My podporujeme vlastence v SPD. No a identifikovali jsme tam pana Blažka. Proto to je ten rozdíl. To je konceptuální gramotnost. Je to málo samozřejmě na celou politickou stranu. Strašně málo. To znamená, já věřím, že jsou tam i další, mnozí další, jenže bohužel nejsou vidět, že nejsou třeba ve sněmovně. Jako poslanci jsou dole na krajích, dělají tam spoustu práce pro SPD, spoustu dobrý práce. Ale nejsou vidět, nejsou slyšet a bohužel, jak víte, z mých pořadů nikdy nebudou mít šanci dostat se na kandidátky na volitelná místa, nikdy nebude dovoleno, nebude připuštěno, pokud nejsou pod čepcem nebo pod zástěrou.
A proti tomu bojujeme a to se nám nelíbí a o tom hovoříme. A ve chvíli, kdy s paní Langšádlovou na podnět Kubíka z evropských hodnot a na podnět i Věry Jourové, která to má dokonce v dikci boj proti hybridním hrozbám v rámci Evropské unie. Jistě víte, že eurokomisařkou pro informace a pro boj s hybridními hrozbami Věra Jourová. Tak když i ona vlastně to podnítila vznik té parlamentní komise, no a SPD je tam jednomyslně, nebo bylo to, myslím, že to bylo jednomyslně, hlasovala pro vznik spolu s TOP 09, pro vznik této komise, tak jsme jako u blbejch na dvorku, jsme úplně ustřelených. Chápete? To nemá s alternativou vůbec nic společného. To je chucpe, vypasené, macaté a šklebení se do ksichtu všem vlastenců. To znamená, to se musí kritizovat, o tom se musí hovořit, o tom se musí mluvit. Musí to být předmětem kritiky procesu v SPD. Proto já, když jsem mluvil o Vučičovi, tedy o prezidentovi Srbské republiky, tak jsem tam dal vlastně ten příměr a říkal jsem, že ty procesy, které předvádí Vučič, jsou v podstatě kopií těch procesů takzvaných vlastenců v některých dalších politických stranách, které se zaštitují vlastenectvím v evropských zemích v rámci jednotlivých politických stran a partají. No podívejte se třeba, já nevím, na Marine Le Pen. To je ten samý problém. To znamená vlastenka, všechno to bylo v podstatě jakoby deklarováno a potom její poslanci hlasují úplně nemlich to samé v Evropském parlamentu proti Rusku a proti Sovětskému svazu, že je viníkem vypuknutí druhé světové války. Navíc proto hlasovali i oba poslanci SPD, dokonce i pan generál Paško. Nevím, co se stalo. Chápete, to je jedna z těch hlavních kritik, protože jak je vidět, zkrátka i v rámci vlasteneckého ukotvení prostě dochází k takovým neuvěřitelným chucpatým záležitostem, já nevím, jak bych to měl jinak nazvat, ale víte, vybíráte si z toho možného pole, toho možného, co je reálné, to znamená, co je dostupné, z toho si vybíráte. Konec konců přesně tak jsme si vybírali i při volbě prezidenta z té nabídky, která byla k dispozici. Žádná hitparáda to nebyla, to si přiznejme, tak v rámci možností byl Miloš Zeman 1000x lepší než ta alternativa v podobě pana Drahoše, ale nebylo to něco, co by prostě bylo volbou toho největšího šampiona, který to všechno strhá. Ne, bylo to prostě to řešení, které bylo přijatelnější než ta druhá alternativa, která se nabízela. A já si myslím, že tohleto je asi problém mnoha lidí, kteří budou volit tak, jak budou volit, to znamená menší zlo, aby se nedostalo ještě nějaký větší, horší zlo. Každopádně v tom případě je to pouze jakoby ukázka toho, že konceptuální gramotnost není, skřípe, umírá, je někde zakopnutá, někde pod kopercem, nikdo se tam nedívá pro jistotu, nikdo ho nenadzvedne a to z toho důvodu, že někdo by se vyděsil. Nejhorší je smrt z vyděšení, říkal František Mrázek. No, samozřejmě. A myslíte si, že u voličů to neplatí? U voličů ona klasická kognitivní disonančka funguje pořád. To znamená, ti voliči tam chtějí prostě mít nějakou představu, vybudují si nějakou představu nějakého mesiáše a potom by zjistili, že vlastně podporovali vlastně jednu velkou lež, která nefunguje, která je úplně jinak, no a lidé potom ztrácejí iluze a potom nechodí k volbám, no a to je potom tragédie. Respektive to je přesně to, co chtějí globalčeky. Nechoďte k volbám, my se zvolíme sami. A mnoho lidí potom řekne, to nemá řešení, no ale řešení to má. Řešení to má skrze první prioritu výchovu nové populace z rodinného kruhu. A je to proces na dlouhou trať. To je ten problém, to znamená ochrana rodiny, to je to hlavní. Proto nejvíce globalčeky útočí právě na tradiční rodinu, protože tam je nejvíce ohrožuje ten mladý kádr, který vyroste a začne dělat národní a pronárodní pohled. Takže pustíme se do dalšího volajícího, pokud nám zavolá. No, zavolá už je na drátě skoro 10 minut. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer.
Můžete. Dobrý večer. Já se chci zeptat, v rámci koronaviru v Rusku jsem někdy zaznamenal před pár týdny, že v Rusku byli vyskočeni nebo vyhození z okna nějací lékaři. Já nemám televizi, takže nevím, co k tomu říkal mainstream. Viděl jsem někdy nějaký titulky jenom, jestli to může VK nějak dokumentovat, o co šlo, jestli se to vyšetřilo, nebo jestli to byla nějaká blamáž jenom. Děkuju, nashledanou. Dobře, děkujeme. No, já děkuju za dotaz, to jsem nezaregistroval. Vítku, ty jsi zaregistroval? Dva doktory, co vyskočili? Ne, vůbec, já teď dělám komunální krajskou politiku v rámci rozhovoru, takže vůbec ty zahraniční už jdou mimo mě teď. A Martin, a ty jsi zaregistroval? Ne, taky ne. Taky no, tak vůbec. Bohužel, nezaregistroval jsem, nevím, bohužel teda. No, takže na to jako ani nemůžu odpovědět. Takže bychom se dali prostě k dalšímu volajícímu, pokud máme. Máme? Nemáme, ještě nemáme. Já bych možná ještě zopakoval, vyplnil bych to šedé vákuum, které právě teď vzniká. Třeba Maďarsko, protože tam asi nikdo nemůže pochybovat o tom, jakým způsobem je orientováno ve směru tady k Evropské unii. Oni mají velkou zkušenost s Georgem Serešem, protože ten právě z Maďarska pochází ze Středoevropskou univerzitu a tak dále. A v Maďarsku se o víkendu 1. a 2. října 2016 uskutečnilo referendum o přijímání uprchlíků. Proti kvótám, já to jenom dokončím, už máme telefon, proti těm kvótám se vyslovilo 98,32% občanů, což je přes 3 miliony lidí, ale i přesto bylo to referendum prohlášené za neplatné, protože se zúčastnilo méně než 50% voličů, tam bylo kvorum těch 50%, přesně 43,91% voličů se tam zúčastnilo. To znamená, že ani 50%, i když oni mají velkou zkušenost s migrací, velkou zkušenost, velmi negativní, tak i tak tam prostě neudělali těch 50%. A to je právě i to, že tady v České republice to tuplem nemůže jít. Přesně to, co si VK říkal v tom předchozím vstupu. Je to jenom, aby jsme pustili volajícího, je to přesně tak, protože pokud někdo chce změnit volební procesy, musí změnit rodinu. Výchovu v rodině. Výchovu nového voliče v rodině. To je to tajemství, které se vyučuje v rámci kabaly. Že výchova je jediným bojovým nástrojem na ovládnutí nepřítele. Výchova dítěte nepřítele. Oni to mají dobře zpracovat. Dokonale. Proto všude, kde vypuknou státní převraty, kde dojde ke zhroucení vlivu k systému řízení, dámy a pánové, jenom velice rychle, první věc, která nastane, víte, co nastane? První přijedou do té nové země, té demokratické, naivní, tupé, zástupci neziskovek, kteří se začnou zajímat o rozvoj místního školství. Přesně jako v roce 90, když přijel George Serej z Open Society a sedli si s tehdejším novým kooptovaným ministrem školství o podpoře českého školství. První věc. Ukotvení výchovných procesů na první prioritě k přeprogramování mládeže nepřítele. Všude ve všech zemích. Všude. Zatímco davy se opíjí, já nevím, nabitou svobodou, v zákulisí se už řadí neziskovky a zákony o neziskovém sektoru, vliv na školství, podpora školství, grantové tituly pro vysoké školy, aby vychovávali nové genderové odbornice, nové odborníky na globalizaci a tak dále. To znamená, aby nikdo nemohl sahat na vysoké školy, aby střední školy, aby základní školy byly indoktrinované hned od dne nula. Hned od okamžiku, kdy padne předchozí režim, v tom okamžiku už jsou nastoupeny zahraniční globálčiky, kteří se snaží ovlivnit výchovu nového člověka, v té době ještě malého nezletilého člověka v dané zemi. To je důležité a takhle, myslím si, že to je jasné a dáme prostě dalším volici. Doufám, že máme někoho. Máme, hned ho přidám. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Tak, dobrý večer, tady ještě jednou Karel a chtěl bych se zeptat tentokrát ke koronaviru. Zaprvé teď čtu, že ve Francii se začala prudce zvedat nemocnost dětí pod 15 let, což je velmi neobvyklý, takže
To je jedna věc, jak se to pan VK vysvětluje. A druhá věc, teda ten nárůst v USA, ten je docela razantní. A samozřejmě je otázka, jak moc je to fejknutý nebo není, ale zejména to, co se tady děje v té Evropě. Taky jsem slyšel, že Maďaři snad uvažují o tom, že uzavřeli hranice. Takže budu poslouchat, tak si naschrnou. Dobře, děkujeme. Já děkuju za dotaz. Ano, tyhle ty informace začínají průplávat, že najednou děti začínají být infikovány a zřejmě se dostává nějaký modifikovaný virus do atmosféry, který naopak se zaměřuje na děti. Chápete? No ano, samozřejmě, protože když se podíváte na ty záběry z těch letadel, to znamená, jak jsme dostali do redakce, reakci tedy od pána, který vlastně se zabývá meteorologií a zabývá se i mimochodem paraglidingem a má široké znalosti o vzestupných proudech a o tom, jak dochází vlastně ke vzdušné výměně, velice podrobně popisoval, jsou na to dokonce ve školách se to učí, jak to vlastně funguje, tak dává to na jednu logiku, že vlastně z těch nízkoletících malých letadel, když to budou rozsypávat do těch vzdušných proudů, to znamená, které vstoupají nahoru, do výšky 6, 7, 8 kilometrů nahoru, tak prostě tam oni můžou z nějakých malých nádobek prostě rozsypávat prostě ty viry úplně v rámci nějakého aerosolu, to znamená aerosol, který by vlastně byl vynášen vysoko vlastně do vzduchu. Je to naprosto logické, je to reálné a fungovalo by to skvěle, mimochodem. Po technické stránce. To, jestli k tomu fakt dochází, to by bylo třeba nějaké důkazy, to znamená někde nafotit letadlo, vnitřek toho letadla, jestli tam má nějakou nádržku na rozprašování, to znamená sezbírat důkazy. To je na jinou věc, ale každopádně dává to smysl, proč se dostává ten virus do míst, kde by se nikdy neměl dostat. Kde nikde nechodí cizí lidé, cizí turisti, izolovaná místa na Tichomořských ostrovech, kde jsou domorodci, nikdo tam nepřijíždí a najednou začnou prostě přicházet informace, že tam jsou nemocní a že tam prostě staří, ti místní domorodci mají problémy s dýcháním, protože mají koronavirus. Nebyl tam žádný cizinec. Jak se to tam dostalo? Jak se to dostalo k indiánům v Jižní Americe, v Amazonii, uprostřed pralesů, kteří neudržují styky s civilizací? Jak se to tam objevilo? No jediná možnost ze vzduchu. A kdo to dal do toho vzduchu? To znamená, kam se to dostává, odkud se to dostává, kdo má o to zájem? No, chápete, výrobci vakcín, Bill Gates, který mluví o tom, že celý svět bude lítat nově s covidovými pasy, s imunitními pasy, že budou vydány 2-3 miliardy covidových pasů, že se chystají vakcíny, že bude celá populace vakcinována a tak dále. Je to všechno připravené, kompletně připravené. Oni vezmou testy, oni vyjedou do nějaké oblasti a tam lidi nemají žádný problém. Oni řeknou, my vás budeme testovat, aby jsme zjistili. A oni zjistí, vy máte koronavirus, víte o tom? A ten člověk řekne, já nemám žádné příznaky, já jsem plně v pohodě, no vy máte koronavirus, tak vás tady musíme všechny zavřít, máte tady karanténu. Sorry, hoši, tady vás musíme zavřít, chápete? Víte, rozumíte to tomu, kdyby teď vzali testy a šli a otestovali 10 milionů obyvatel České republiky, tak to najdou ten virus u nějakých 70% obyvatelstva. To vám garantuji. A jak je to možné, proč u tolika lidí? No, protože je velice pravděpodobné, že tím virem jsme infikovaní už všichni a minimálně několik let dopředu. Promořenost je obrovská. Ale pouze ten virus se spouští za nějakých okolností. A za jakých okolností se spouští, to je předmětem velkých spekulací, ale rozhodně je velmi pravděpodobné, že něco s tím společného mají 5G celulární síť. My jsme dostali do redakce strašlivý e-mail. Připravujeme reportáž, článek. Asi o víkendu zřejmě bude publikován. Ozval se nám pán, že musel utéct ze svého pražského bytu po spuštění testovacího provozu 5G vysílače společnosti O2.
začal kolabovat, začal mu být špatně, musel utéct ze svého bytu a teprve, když se dostal do svého vysílače, najednou příznaky zmizel. Když se zkoušel vrátit do bytu, začaly se znovu zhoršovat, v blízkosti vysílače už vůbec nemohl. Takže skontaktoval hygienickou správu, odeslali mu zvláštní odpověď, všechno bude v článku. Všechno se rozvíte. V neděli bude článek. Takže první případ v České republice, dámy a pánové. Vliv vysílače 5G společnosti O2. Zářič, který působí na lidi tady tím způsobem. Jak to bude řešit hygiena, to je ve hvězdách. Protože proti tady těm nadnárodním kolosům, jako je O2, jako je Vodafone, to je mafie, která má za sebou tisíce právníků nadnárodních globalistických systémů. Ano, to je samozřejmě, to je tragédie. A teď on tam napsal, jako, že se nemůže už vrátit prostě do svého bytu, že zoufale prostě hledá pomoc, kdo mu pomůže v téhle věci. A to je tragédie. Takže bude článek, bude v neděli, takže to se dozvíte informace. Takže každopádně teď vidíte, že informace, které přinášíme na alternativě, že jenom popisují skutečné události, to znamená to, co se děje okolo nás a bude to jenom horší, protože ano, šachová koncovka, to znamená endgame, globalizace, nasunování nového světového řádu, bude lemována zaváděním 5G sítí, celulárních sítí, máme připravený další článek, už v jednom českém městě už začíná realizace něčeho, co připomíná Orwella za pomoci 5G sítě, to je zase další věc, kterou mám připravenou, takže je toho spousta, ale každopádně bychom mohli povídat velmi dlouho. Já nevím, máme 21.58, mohli bychom Ještě dáme, já jenom doplním opravdu velmi krátce, protože nestíháme na zřízení 5G sítě v České republice byla vyčleněna dotace, to jsme právě probírali s Rudou Vávrou ze 105GCZ, a byla vyčleněna dotace 14 miliard korun. Takže těch 14 miliard korun v České republice se musí nějakým způsobem investovat v rámci zřizování 5G zářičů, 5G vysílačů. Ty prachy tady jsou, je to neuvěřitelný balík a nějakým způsobem se to musí někde přece odrazit a objevit. Jo? Takže to jenom nakonec, že prostě taková pobídka prostě tady je a uvidíme, jakým způsobem se budou ty vysílače rozšiřovat dále a dále. Pustíme dalšího posluchače, posledního Martina. Mm-hmm. Je nachystaný. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete položit dobrý otázku. Dobrý večer, prosím vás pěkně. Chtěl jsem se zeptat, jestli pan VK zná knihu Protokoly sionských mudrců. Je to taková kontroverzní kniha a případně, co by nám k ní řekl, do jaké míry zobrazuje skutečnost nebo do jaké míry je to, zda lidi lze brát za zdroj poznání nebo ne. Stejně tak jako různé jiné filmy, o kterých mluvil. Dále jsem se chtěl zeptat, jestli zná knihu Limes Inferior a stejně tak podobně, jestli na to má nějaký názor. A pak ještě jeden dotaz, jaký má názor na prospěšnost nebo naopak nebezpečnost regresní terapie a co si myslí o hypnóze. To by bylo asi všechno, děkuji. Dobře, děkujeme. Díky. Tak já jenom čekám na nás další studio na předávačku, takže poprosím opravdu krátce. Bude to velice krátké. Tu první knihu Protokoly samozřejmě znám velice dobře v překladu Adama Bartoše, takže to je doporučené čtivo, které rozhodně doporučuji. Tu druhou knihu neznám, to jsem nečetl. A co se týče těch záležitostí v třetí fázi nebo třetí dotaz, tak já se obávám, že tady na to asi není čas to vysvětlovat, Vítku, jo, na to asi zřejmě. Já se omlouvám, jo, máme. No, já nevím, no. No, jako není na to prostě čas, no, je to až úplně na konci našeho pořadu, takže já se asi omlouvám, máme 22.01, tak abychom nezdržovali další studio, tak když tak můžeme ten dotaz odpovědět potom příští pátek, předpokládám, že může se ten dotaz zopakovat, případně pán zavolá ještě jednou. Jo, omlouváme se, máme už po vysílacím
okně, abych tak řekl. Takže já nevím, já bych to uzavřel, já se loučím s tebou Vítku, s tebou Martine, se všemi našimi posluchači a čtenáři. Doufám, že tady dneska jsme vám přinesli opět nějaké zajímavé informace, které vás zaujaly. No a pokud si najdete čas opět příští pátek po 19. hodině, tak se opět slyšíme a probereme další nová témata. No a do té doby vám přeji krásný, nový, pěkný, úspěšný týden a pro tuto chvíli pěknou dobrou noc. Já se také připojuju, přeju vám, milí posluchači, krásný večer, případně dobrou noc. Naše vysílací Overtonovo okno končí, takže my se s vámi loučíme, mějte se krásně, hezký víkend. My s vámi samozřejmě zůstáváme 24 hodin denně na svobodném vysílači, no a příští pátek po 19. hodině, to jsme opět zpátky s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz, panem VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, ahoj Martine, ahoj všichni, hezký večer. Děkujeme, krásný večer. Nuž, dámy a pánové, tak já pustím jenom tady děkovačku. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích.